Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Čau kluku. Ahoj. No a v dnešnom rozkecáno sa pozrieme na Ronalda, Akeho, Dudu, AS Rím, Guardiolu, Sariho, Immobileho a ešte aj Alexisa tu máme, takže opäť kopu tém. Začínaš prvou. OK. A teďka to jsem si vzpomněl na začátku, konečně poprvé, v posledních dvou podcastech jsem to dělal na konci. Hele, jenom jsem chtěl říct pro ty, kdo jste nedokoukali třeba poslední podcasty do konce, tak budeme streamovat zápasy a budeme streamovat semifinále Ligy mistrů a finále Ligy mistrů. Budeme to streamovat tak, že během toho zápasu budeme mít oba dva s Vilkem zaplay zápas, budeme se bavit o tom zápasu a bude to jakoby komentování, ale naším stylem. Nebude to vůbec jako klasický komentování, že má míč, přihrává, má míč, přihrává, má míč, přihrává, vystřelí, out. Jo, ale prostě budeme o tom jako tak kecat, co se tam děje, nějaký zajímavosti z toho zápasu a zkusíme i takový předzápasový, poločasový a pozápasový studio. Takže vidím to na minimálně 2 hodinky, možná i něco lehce přes 2 hodinky během toho zápasu. Co bychom mohli takhle kecat. Je to taková novinka, zatím ji testujeme, ale snad to stihneme na to semifinále. OK. A já jdu na první téma toho rozkecána. V Anglii se mění pravidla. Novinku v pravidlech pro všechny patra anglického fotbalu představila tamní fotbalová asociace. Rozhodla, že pokud bude hráč úmyslně kašlat rozhodčímu či soupeři do tváře, zaslouží si žlutou kartu, případně i červenou. What the fuck, to je zase, šiši. Kašlat rozhodčímu či soupeři do... To se někdy stalo? Jasně, nepamětám, ale okej. Okay. Ako ještě napluť, jako to jsem ještě zažil, ale no, kašle. Tak to dává smysl. Ježiši Kriste. To se fakt nudí, ty víš, že vymýšlí pravidla, které se prostě nikdy podle mě ani nestaly, nebo staly dvakrát za to, co hraje fotbal. Nově hráč, který bude úmyslně kašlat na protihráče či rozhodčí... Jo, ok, to už to bylo. Novinka se zavádí s okamžitou platností a řídit se jí bude celý anglický fotbal po dobu, kdy bude vyhlášena restriktivní opatření proti šíření nákazy COVID-19. Takže už keď ty opatrenia zrušia, tak už môžeš kašľať a v pohode. Ne, už môžeš kašľať, no přijdeš za hráčem, zakašleš na něj, to v pohode. Výborný, to je přesně to, co se každý zápas děje a je to největší problém covidu, že se při zápasech hráči kašlou přímo na sebe a na rozhodčího. Přesně kvůli tomu se to rozneslo. A to je ten největší problém, to je tak absurdní, ty vole. V dokumentu vydaném nejvyšším řídícím orgánem anglického fotbalu se píše, že rozhodčí má zasáhnout, pokud je přesvědčen, že někdo úmyslně a z malé vzdálenosti kašle do obličeje soupeři nebo sudím. Tento přestupek má spadat do kategorie používání nevhodných či útočných slov a gest. Dále dokument praví, pokud incident nebyl natolik vážný, aby si hráč zasloužil vyloučení, bude napomenut žlutou kartou za nesportovní chování, respektive nedostatečný projev respektu ke hře. FA také připomíná, že rozhodčí by měl rozlišovat rutinní kašel a ten úmyslný a připomínat hráčům, aby neplivali na hřiště, a to i přesto, že nejde o přestupek. Jak známo, pravidla fotbalu se ve spojitosti s řáděním koronaviru a jeho fungováním během tohoto období změnila již dříve. Tenkrát ale výjimku, že mužstva mohou mít místo 3 hráčů střídat hned 5 a navíc mají právo jich mít na střídačce během utkání více, zavedla FIFA, tudíž platí celosvětové. Výborný pravidlo, ne? Prostě nemáš nákazu, máš 7 náhradníků. Máš nákazu, tak jich tam dáme 12. Jakože klíčový je, aby jsme ty pravidla změnili, to už nedávají smysl, vůbec nevadí. Vilko, co ty a kašel? Ako, já nevím, čo na to povedať. Úmyselne kašľal na protihráča, Redka. Chápeš to? Ako? No. Ako, ja chápem, o čo, tam ide aj všetko, ale ako... Je také komické, no. Hele, takhle. Viděl jsi za celou karanténu, nebo za tu dobu, co je prostě ta nemoc, a hrajou se zápasy, že by někdo někdy kašlal na někoho, nebo... Jestli nepamětám, aby někdo kašlal akože na někoho, aj keď ono, víš, keď nebyla karanténa, nič. No jasně, ale během té karantény taky, jakože. Já si celkově nepamatuju, že by hráč jako kašlal při zápase. Okay.
Nebo ty jo? Ne, tak... Taky ne, víš, že by si řekl, teďka rýmička ví co, kašlík jako. Jako, ne. Jako ale, něco se první u tohohle vybaví, tak je ten Messi jak zvrací. OK. Jo. Protože ten asi tak 5 let zpátky jako pravidelně jednu část sezóny, nevím kolik to bylo, možná to bylo 4 roky, možná 8. A to nebylo, když hrál s Argentinou někde v Ekvádore, alebo kde v těch vysokých nadmorských výškách? Taky, ale bylo to i za Barcu právě. Bylo to aj právě za i za Barcu, že on několikrát jako zvracel během těch zápasů. A vlastně nikdy se nezjistilo proč. Ale, takže to je takový, co si jako, co si mě tak vybaví, ale že by vyloženě kašlal někdo. A ještě umyslně, na někoho. Ještě, ale i, jakože jak si to jakože, víš, to přece nikdo nepřijde nikomu a nezačne prostě, víš, nevíme mu hlavu, nezačne mu kašlat přímo a ještě dá ruku pryč, víš, že by kašlal přímo ani. No právě. To je úplný nesmysl. Nebo víš, že by si pokašlal ruku a otřel to o něj, nevím, no ty vole, jako. Ty vole, to už jako je. Hlavně ty vole, tohle, kdyby někdo udělal, tak dostane totální bídu, ty vole, jakože. No právě. Že to si bez nikdo nebo... No. Ok, pojďme na další tému. No pojď. Immobile verí, že inšpiruje novou generaci. Futbalisti Lazio a Rím sice vo svojom záverečnom vystúpení sezóny prehrali na pôde Neapola 1-3, no ich smerom aj tak putovali gratulácie. O jediný ich zásah sa totiž postaral Ciro Immobile, ktorý strelil 36. gól v sezóne, čím vyrovnal rekord série A Gonzala Higuaína z ročníka 15-16. Immobile si za svoju streleckú potenciu vyslúžil zlatú kopačku za najlepšieho strelca Európy. Pre taliansku najvyššiu súťaž zaistil Immobile túto cenu prvýkrát od roku 2007, keď ju získal ostrostrelec Totti v drese AS Rím. Som hrdý na to, čo som dosiahol. Snáď to zanechá odkaz, ktorý inšpiruje deti. Ak úprimne veríte v sny, skôr či neskôr sa vám nejaký splní. Tešil sa podľa oficiálnej stránky Lazia Rím Immobile. 30-ročný zakončovák sa stal najlepším strelcom série A tretíkrát v kariére. Predtým sa mu to podarilo v roku 2014 22 gólmi a v roku 2018 sa podelil o prvenstvo s Icardim. Obaja dali 29 gólov. Ďakujem fanúšikom, ktorí ma podporujú tie 4 roky, čo som tu. Stále myslím na to, ako ma tu vítali po mojom prvom hetriku do siete Verony. Tréner, realizačný tým a spoluhráči mi mimoriadne pomáhali dosiahnuť tento prestížny cieľ. Získať zlatú kopačku je niečo, čo nás zapísalo do histórie, dodal. No a ďalej tam ešte to, že Lazio obsadilo v sérii A 4. miesto s rovnakým počtom bodov ako 3. Atalanta, s ktorou majú horšie vzájomné zápasy. A tým pádom sa kvalifikovali vlastne do Ligy majstrov v ďalšej sezóne. No a máme tu aj porovnanie strelcov v tejto sezóne v 5 najlepších ligách. Jamie Wardy 23 gólov, Lewandowski 34, Immobile dal 36, Mbappé a Ben Yedder 18, tam vieme, že sa liga ukončila, a Messi 25 v La Lige. Immobile zabiják, jakože to, co dokazuje prostě poslední roky, je až neuvěřitelný, jakože... Já jsem si otvoril jeho staty. No, pojď, Jeho staty. Tento rok v sérii a 36 gólov v 37 zápasoch, to je neskutočné. Minulý rok mal iba 15, predtým rok 29, predtým rok 23. A medzi tým ešte vlastne skôr bolo tie neúspešné účinkovania v Sevii, v Dortmunde, vlastne v Dortmunde v Bundeslige 24 zápasov, 3 góly. No, to si pamatuju. Ten Dortmund si pamatuju práve, jak sa tam neprosadil. A on sa pak vrátil, kam sa vrátil? Do Turína, nebo kam sa vrátil? Nie, on šiel do Sevii ešte, myslím, hosťovať. A potom šiel do Turína, kde vlastne vystrelil, lebo on dal v Turíne v jednej sezóne 22 gólov. To je akože šalenota. Potom šiel do toho Dortmundu, tam neúspel, Sevilla neúspel, Torino vrátil sa a potom prišlo Lazio. A v tom Láciu vlastne zažívá nejlepší období kariéry. Určite áno. Jako veľká vec za mňa, víš, že hrál v týmech, nebo Lazio pro mňa osobne není tým, ktorý považujú za veľkoklub, i když vím, že sa im letos v sérii A hodne dařilo, až teda na ten závier sezóny, tak vlastne bojovali o titul, že? Oni reálne bojovali do karantény, bojovali o titul, oni byli, když sa znova spustila tá soutiež, tak stráceli, myslím, že bod na Juventus. Máličko. No, ja myslím, že to bol dokonce fakt bod, že to bol bod, ale proste nezvládli to absolútne po tý karanténe, neviem, jestli to bolo ako psychicky, nebo jakým spôsobem, kamo, když sa podíváš na poslední zápasy Lazia, jo, to ako budeš hotový, a teda... Ja viem, oni to úplne, no, pokafrali. Tam akože, počkej, ja sa na to jdu podívat, jo, ale poslední zápasy Lazia,
tak mají z posledních 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, z posledních 9 zápasů mají 1, 2, 3, 4, 5 proher, 1 remízu a 3 výhry. Mm. To je jakože... A myslíš, že je reálně šanca, že by Immobile ještě v rámci Talianska někde prestúpil? OK, má 30 rokov, ale víme, že v Taliansku hráči v těchto rokoch pohodlně prestupují mezi klubmi a ještě zažívají poměrně dobré jakože časy. Ne, jako úplně to nevylučuju. Úplně to nevylučuju, ale být Immobilem, tak bych to asi nedělal. Protože vem si, kam on by mohl jít. Jo. Jako, berem jenom Itálii, cokoliv jiného je za mě úplný nesmysl, ale měl být do Juventusu, kde je Ronaldo, za mě v žádném případě. Měl být do Interu, kde je Lukaku s Lautárem, proč by to dělal? Obrovská konkurence, navíc jemu 30, Lautaro i Lukaku jsou ještě relativně mladý, nebo Lautaro je úplně mladý a Lukaku relativně. Jediný další tým, kdo skončil nad Láciem, byla Atalanta a tam samozřejmě nesmysl, aby chodil. Takže víš, mají tady do Neapole, která skončila 16 bodů za Římem, nebo do ACčka, víš, jakože za mě není moc kam. Já bych se nebránil tomu, že například, kdyby se stalo to, že Ronaldo odejde do Paříže a v Juventusu bude jenom Higuain, tak by mi to dávalo úplný smysl a dokázal bych si to představit. Higuain tam už asi ani nebude, no. Tam se rozprává, na že neráta s Higuainem už. No, s ním neráta nikdo, kromě Sarriho. Takže dovedl bych si to představit v momentě, kdyby Ronaldo odešel do Paříže, nebo kamkoliv jinam samozřejmě, tak si dovedu představit, že Immobile by ho tam mohl nahradit. Ale já si myslím, že Ronaldo jako neodejde z Juventusu. On bude chtít tituly už tam sice má, ale on bude chtít toho nejlepšího střelce. Mm. Plus samozřejmě i tu Ligu mistrů, no. A uvidíme, teďka vlastně dostaneme se k Juventusu. Nebudem to ještě řešit, že je tady téma Pirlo, takže nebudem to řešit Juventus. Ale co se týče Immobileho, tak dovedl bych si představit v momentě, kdy odejde Ronaldo, tak OK. Ale jinak asi těžko, nebo nevím, jak to vidíš ty? Kam ty si myslíš, že on by se jako mohl reálně posunout? Tak posunout se do Juventusu, s tím, že vlastně Ronaldo by šel preč, Higuain by odcházel a Immobile je stále Talian, to může být také jakože fakt, víš, plus velké pro něho, že určitě máme nejlepšího útočníka Taliana a prostě keď dokázal Juventus koupit, myslím, 30-ročného Higuaina, 29-ročného Higuaina kupovali za 90 mega. Myslím, že 28 mu bylo, ale byla to, nebo 28, 29, jako 30. 29 mi se zdá, že už mu bylo. Mm-hmm. Tak proč nie Immobileho? A on určitě nebude stát 90 milionů jako Higuain. To byl vtedy neskutočný úlet, víš. To ne. Potom ještě, co mi napadlo, že by jako fakt nějak ACčko se dávalo dokopy, víš, že nějaký projekt se spustí, ale oni jsou momentálně pozadu oproti Láciu, brutálně, ještě ani Ligu majstrov nehrajú, víš. A o dva roky možno predbehnú konečne Láciu, ale Immobile už bude mať 32 a už je to celé bezpredmetné. Práve. Aby teďka stratil dva roky v ACčku a hlavne ani nevíš, akože to, že sa to ACčko rozbíha. Víš, kdo zaručuje to, že za dva roky to bude lepší? Vůbec nikdo, no, já tomu úplně zase tak moc nevěřím, že by byli potom zase víš. No. A jako mě dává smysl, hele, je tam 4 roky, daří se mu, ten tým je ambiciozní, je kvalitní, a spíš bych se soustředil na to, že být Immobilem může se trošku dupnout a jakoby ne ani jít po víc penězích, ale spíš jít potom, aby ten tým posilnili a mohli příští rok útočit znova na pozice v Lize mistrů a nebo klidně i na ten titul, protože je to úplně reálný. Juventus není silný, mají tragickou přestupovou politiku, Inter jde nahoru, ale pořád to není zas úplně jako dokonalý. Mm. A to Lazio reálně má tu šanci, já věřím, že i v příští sezóně, pokud se něco úplně nečekaného nestane v Juventusu, čímž myslím, že víš, že koupili by dvě nový křídla, anebo Pirlo by dokázal vytáhnout něco z Bernardeskyho nebo z Douglase, Ronaldo by hrál v útoku a přitáhli by ještě nějakého kreativního záložníka, OK, tam už se můžeme bavit o tom, že by se s tím jako dalo... Ale stále se vracíme k tomu, že no? Víš, co máš od Pirla čakať? Ako... Budeme se ještě o Pirlovi bavit, ale jako já tuto změnu trenéra absolutně jakože neschvalujem, za mě to je taký krok... Dostaneme se k tomu. Dostaneme se k tomu určitě. Ale jenom k tomu Immobilemu, jenom jsem tím chtěl říct, že Lazio má reálně i v příští sezóně velkou šanci na titul. Neříkám, že jsou favoriti, to určitě nejsou. Ale pokud budou hrát dobře, udrží ty současné hvězdy,
a posilní k tomu ještě někoho, tak já reálně věřím, že mají tu šanci zabojovat o ten titul minimálně. Minimálně oni jako zabojovat. Mm. Tak tam je hlavně otázka, udržia si Immobileho, čo by teoreticky mohli, jak by sa v Juventuse nič nestalo, udržia si Luisa Alberta, 27 rokov, Španiel, tam kľudne môže prísť nejaké volanie domoviny podľa mňa, po prípade aj anglická liga, prečo nie. Milinkovic Savic, tiež 25 rokov, tiež zrelý na odchod. Ale víš co, já si myslím, že Láciu hrozně moc pomůže ta karanténa. Protože kluby teďka nebudou chtít dělat velký nákupy. Vem si United Sancho. Mm. Víš, taky už vlastně přišlo vyhlášení, že se ten přestup nestane, že United nechtí jakoby dát ty prachy. A je to vlastně už i potvrzený od někoho z Dortmundu, teďka nevím, jestli to bylo sportovní ředitel. No, od Zorka. No. Ale víš, na druhou stranu tolko vyhlášení už bylo, že já tímto rečem absolutně neverím. Okay. Jo, já to beru aspoň, že je to jako něco, vlastně příliš co, je to něco, co někdo reálně řekne, nejsou to spekulace. Mm, víš, to tak jako povedal Ferguson, když Ronaldo odcházel, že neodchází. Ale odešel až rok potom, ne? Mm-mm. Fakt? Mhm. Okay. Určitě ano. Já jakože fakt tomu nevěřím, prostě týmto rečiam. A pozri se na ty prestupy, prostě Neapol za Osimhena, minule jsme se o tom bavili, City, Ake, Torres, rieši se ďalšia posila, chápeš, ako... Jo, ale jako, že zrovna City nakoupili za málo, ale k tomu se taky dostaneme. No, každopádně, jenom co jsem chtěl říct, tak myslím si, že Lazio má tu šanci a Immobile tam reálně, pokud tam zůstane další 3 roky, tak bude totální legenda klubu a být jako, že legenda Lazia není za mě vůbec špatný a bude furt hrát v Itálii, bude hrát za repre, že jo. Vlastně, nevím, no jako jít do nějakého risku, nedovedu si to úplně jako představit, no. Mm. Na druhou stranu, víš co, vem si, že ti teďka zavolá z Premier League někdo. No právě. Víš, jako, že to je a taky... A na druhou stranu takový... si dvakrát vyhodil v cudzině, víš, je to také... Právě, a teďka co, jakoby, víš, že bylo, je to hrozně složitý rozhodování, protože on... Myslím si, že o přestupu do Juventusu by nepřemýšlel ani na sekundu, protože by chtěl vyhrát Scudetto. Určitě ano, to je jasné. Tam by nepřemýšlel. Ale vlastně, kdyby přišla nabídka z Premier League, dejme tomu... Ale od koho? Teď jsem právě začal přemýšlet tím, no jakože oni tam všichni mají útočníka, no. Tam nemáš od koho. Aha. A reálně se bavíme asi o týme, který hraje Ligu majstrů, protože on s Láciom jde hrát tu Ligu majstrů, chápeš? To asi ne, no. Jako teoreticky možná United, ale tam se ho nedovedu jako představit. Absolutně. Ale smysl by to dávalo, protože tam jako žádný útočník vlastně není, Martial je taky na půl křídlo. Ale pokud by nepřišel Sancho, tak by to ten smysl dávalo, přestože já osobně bych ho nechtěl. Já osobně ani bych ho v žádném případě ano. Nechtěl, protože ne, tak... je to fotbalista, který mu je 30 a myslím si, že kdo poslouchají podcasty, tak už si všimli, že nejsem fanoušku. A je tam už prostě, 26. OK, Igala nemůžeme porovnávat s Immobilem absolutně, ale už tam jeden taký útočník je prostě, ale... který tam přišel iba jako nějaká záplata, ale drbat za Immobileho 80, 70, 60 mega, nebo kolko nemá absolutně žádný smysl. To určitě ne, to určitě ne, ale dovedu si představit jako teoreticky, no vlastně to taky nehraje Ligu mistrů, no. Víš, jsem říkal, že kdyby odešel Kane, tak jako náhrada za Kane'a, jako... Pravděpodobně ne, ale dovedu si představit, že by na tím taky prostě... mohl hodně přemýšlet. Teoreticky Atletico Madrid, keby se mu ozvalo. A to Atletika nepůjde, kámo. Tomu nevěřím, to by byl blázen, kdyby šel do Atletika, víš. A teoreticky mi tak napadlo, víš, že prostě Costa odjde, máme tam Moratu, Immobileho, Felixa. Jo. Ale proč útočník, který nejlepší má vyhrát zlatou kopačku, útočníci chtějí dávat góly, do Atletika víš, že jdeš a nebudeš ty góly. No, lenže víš, že to vyhají Immobile, víš, to je druhá věc. Tak jakoby, no, může se mě když tak zeptat, já mu to řeknu. No. Ten Juventus by dával smysl, prostě je to aj odchovaně, respektive prestupoval do Juventusu v mladom veku, vyrastal tam a tak, čiže dávalo by to smysl, ale asi nie je ten správný čas, no. Uvidíme, ten Pirlo... A ty zmeny v Juventuse môžu zohrať ešte veľkú túto. Môže to byť ešte burlivé leto v Juventuse, podľa mňa. Taky som, a mělo by bejť. No, dostanem se k Perlovi. Jdu dál. Ronaldo měl odejít do Španielska už dříve. Cristiano Ronaldo byl svého času nejdražším hráčem na světě.
Z Manchester United totiž za rekordní sumu přestoupil v roce 2009 do Real Madrid. Nyní hraje za Juventus. Jeho kariéra se už v roce 2006 ale mohla ubrat úplně jiným směrem. V roce 2006 mu bylo pouze 21. Portugalsko vyřadilo na mistrovství světa v Německu Anglii a fanoušci Manchester United to těžce nesli. Ne pouze vyřazení, ale jeho konflikt s další hvězdou United Wayneem Rooneym. Myslel jsem si, že za United už nikdy nenastoupím, řekl Ronaldo během šampionátu a měl během toho rozjednané angažmá jinde, a právě ve Španělsku. Není žádným tajemstvím, že o něj stála v roce 2008 Barcelona, o dva roky dříve už ale mohl oblékat dres Valencie. Ta tehdy patřila ke španělské špičce a jeho transfer by jako přestup mladého hráče do top klubu ve Španělsku dával smysl. Ronaldo je dnes ale nejspíš rád, že na Old Trafford zůstal. Sportovní ředitel Valencie v té době prozradil. Ronaldo mi po mistrovství světa 2006 řekl své ano a skutečně k nám málem přestoupil. Na poslední chvíli ale zůstal v Manchesteru. Jsem velice, velice rád, že nikam neodešel Cristiano. A jeho kariéře to extrémně jako pomohlo. Myslím si, že tady zahrál... Já si pamatuju, že na Ronalda kámo byl extrémní hejt, ale že extrémní v celé Anglii. Ale Ferguson ho extrémně chválil a myslím si, že kdyby United trénoval asi kdokoliv jiný než Ferguson, tak Ronaldo už v tom klubu není. Myslíš? Kámo, nevěřím tomu, protože on tehdy nebyl taková hvězda zase. Víš, to je prostě, jak je to dlouho zpátky, to je 14 let zpátky, kámo. To se to nezdá, ale ty vole, 14 let je extrémně dlouhá doba. A Ronaldo byl tehdy jako výborný hráč, mladý, talentovaný. Ale kámo, já se schválně půjdem na jeho statistiky, jo. Tak on statistiky nemal v roku 2006 ještě až tak, je právě v tom svědomí vyletěl tak trochu víc nahor, ale jako, proč by predávali mladého talentovaného hráča, který dostával dostatok priestoru cez jména jako Giggs, Tevez a tak dále a tak dále. No jako ne, že by ho chtěli prodat, ale právě z toho pohledu, že on byl fakt jako brutálně hejtovaný a vlastně pohádal se s Rooneym a jeho jako reálně nenáviděla celá Anglie, včetně části, neříkám, že všech, ale části fanoušků United. Pro mě to bylo víc mediálně jako reálné. To nevím, no. No v sezóně 5-6 měl 11 gólů a 8 asistencí. No a 6-7 vyletěl, no. Kámo, tam měl, ty vole, 23 gólů, 21 asistencí. Kámo, ale 11-8, čo si povedal, to už je asi akože brutálne čísla na 18 alebo akého 19 ročného chlapca v anglické líge. Jo, to je brutál, že jo, samozrejme. To jako o tom sa netreba baviť. A k tomu ešte pridajme ten jeho herný štýl, ktorý bol v tej dobe dosť atraktívny. Že on sa snažil všetké tie prešľapovačky robiť, kľučky, tak priame kopy a neviem čo všetko. Čiže jo, ho miloval, proste mediálny hype bol veľký aj v tej dobe. My sme to možno tak ešte neregistrovali alebo tak, ale ten mediálny hype bol brutálne veľký. Mm-hmm. A z toho možno pre mňa vznikla aj také tie bublinky nafúknuté. Vieš, že máš dvoch mladých hráčov v jednom týme z rozličných krajín, proste mladý Rooney tlačený Angličanmi, potom Ronaldo tiež tlačený, ale vieš, predsa len Angličan mal trošku silnejšiu pozíciu. V rovnakom veku, v jednom týme, urobili sme z toho veľký hype, že máme dve mladé superhviezdy, talentované a že sa pohádali a bla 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 bla. Za mňa akože dobrý článok do médií, ale... Nejsem si úplně jistý, že tohle zrovna byla jenom nějaká bulvární kauza a samozřejmě je možný, že byla, ale nejsem si úplně jistý. Určitě byla víc nafuknutá jako reálna. Ako víš, že ta neříkám, bublina neříkám, byla jo, ani oveľa ne. Větší jako to, co se reálně dělo, já si myslím. Mm-hmm. Okay. Částečně si souhlasím, částečně nejsem si jistý, já jsem tak pade na pade. Pojďme na jakého story jsem. Žáka a Torres prestupujú do Manchesteru City. Za holandského obrancu zaplatili Citizens 40 miliónov libier. Aké podpísal s novým zamestnávateľom zmluvu na 5 rokov a po Ferranovi Torresovi je druhá posila Manchesteru pred novou sezónou. Guardiola je ten, ktorého uznávajú na celom svete, to hovorí za všetko. Toto mužstvo predvádza skvelý futbal a to ma presvedčilo. Citoval akého web BBC. V Bournemouth sa pôsobil od roku 2017, keď prišiel z Chelsea. Odohral 121 ligových zápasov, ale v tejto sezóne nedokázal zabrániť zostupu do druhej anglickej ligy. No a potom tu máme to, že vlastne prestupuje aj Torres za 23 miliónov. Torres podpísal zmluvu na 5 rokov a stal sa prvoletnou akvizíciou City. V týme by mal nahradiť Leroya Saného, ktorý prestúpil do Bayernu Mníchov.
No a Torres povedal: každý futbalista chce byť súčasťou klubu ako Manchester City. Som veľmi rád, že sa mi to podarilo. No a v La Liga odohral 34 zápasov, 26 krát v základe, strelil 4 góly, zaznamenal 5 asistencií a k tomu vytvoril 25 šancí. Čiže asi tak. O City vlastne vyšiel aj nedávny podcast, tam sme tieto dva posily v podstate už aj riešili, dve. Jo, akorát ten podcast se nahrával asi 14 dní zpátky a vyšiel podľa mňa včera nebo predevčírem. Ale to, sa sme už spomínali, to už bolo takmer dohodnuté a o akém sa už tiež písalo. Jo. Čo je ale podstatné podľa mňa povedať, keď sme pri tých stopéroch City, je to, že Garcia odmieta podpísať novú zmluvu. Majú už iba na rok. Ok, a proč? Nezachytil si proč? Odmítá podepsat? Tam bude vábenie Barcelony. Ty vole, kámo, to je taky hustý, ty vole. Vem si, ty vole, tohle je masakr, no. Vem si, že týpek, ty vole, nehraje. Najednou začne hrát základu. A pak ti odmítne podepsat smlouvu. Ty vole, to je mastný, ty vole, jako no. Já si myslím, že už ťahá akože špagatíky Barcelona. Určitě ano. A dávalo by to smysl, Barca potřebuje náhradu za Piquého, že jo? Presne tak. A práve neviem, či Garcia není hodkovanec, či tam práve nešiel z Barcelony. Určite áno. Práve že jo, no. No ja sa radšej podívam, abych úplne nekecal, ale mám taký pocit, že... A ja som ešte na Facebooku čítal tie vyhlásenia od toho Garciu, lebo teraz sledujem aj tie stránky City a tak. A proste mu povedal, že odmieta podpísať zmluvu a práve už o tej Barcelony sa tam niečo písalo. On ako přímo řekl, že... Jo, je odchovaný. Nie, povedal to Guardiola. A on jako přímo řekl... Jo, priamo Guardiola povedal, že Garcia odmieta podpísať nový kontrakt, že sa ho snažia niečo, ale že on má posledné slovo, alebo nejak takto to bolo formulované. Garcia má zmluvu do roku 2021. Proste už jenom na jednu sezónu. Čiže buď odíde teraz, alebo odíde na rok zadarmo. Tak to je ostrý. A dokonca už mi tu aj píše, že ak si otvorím profil Garciu, takže posledné tieto špekulácie, hej, podľa Transfermarketu, šanca, že sa prestúpi do Barcelony, Transfermarkt uvádza 76%. Samozrejme, to nemá nejakú hodnotu, ale už to dáva taký súvis, že proste tam už Barca hraje svoje tieto hry. Jako dáva to smysl a hlavne... Určite dáva smysl. Ale i ze strany City dáva smysl ho prodávať, pretože nebudeš si držať 20-letýho Garciu rok ešte, proč bys to dělal? Protože on není momentálně na úrovni Laporta ani náhodou. Určitě a on by stejně nehrál. V momentě, kdyby po sezóně končil, tak by nehrál. Tak ze strany City dává určitě smysl ho jako prodat. No. Jo, dává smysl ho prodat, ale jako stále se mi při tom, že ak jsme nerátali s Otamendym a Stoucem v minulém podcaste, rátali jsme s Garciom, tak buď bude City hledat dalšího stopera, alebo jeden z nich dvoho stane. No určitě za mě musí jednoznačně přijít další stoper, to je bezpodmínečný. V momentě, kdy odejde Garcia, musí jednoznačně přijít další stoper. Jakože za mě to není ani jako... Tam jako ani jinou možnost nevidím prakticky. To by mi no, ale my jsme natáli z variantu, že máme Laporta, akého? A Garciu. Garciu? Ano, a Garciu, týchto troch. Jo. A jsme nevěděli o té situaci, no tak taky nahrávali jsme to... Nějakých 14 dní zpátky. A teraz tam vlastně bude ľavonohy Laport, ľavonohy Jaké a potom vlastně iba Stones a Otamendi. A hlavně to, co jsi mi řekl s tím Garciou, tak je asi proč mi částečně i tak nesouhlasím s přestupem Akého, ale aspoň částečně mi to dává smysl, protože Aké podle mě v tom případě nebyl braný jako stoper číslo 2, ale stoper číslo 3 místo Garcí. Je to možné. Protože jako brát Akého do základu, to mně přijde jako fakt jako šílenost. Upřímně, no jakože... Neříkám, že Aké je špatný stoper, to určitě není. Je to kvalitní obránce, výborný s míčem na noze. Ty vole, ale jako nejsem si jistý, jestli to je ten hráč, který ti udělá rozdíl, jakože... Nevěřím tomu upřímně. Jako, no, já tomu nevěřím, no. Jako upřímně asi Akého nedokážu představit v nějakém velkém klubu úplně. Už i částečně skrz výškový deficit taky, to je jako druhá věc, že jo. Je to tak? Jako nemyslím si, že je to dobrý krok. 40 milionů není úplně tak šílená cena. Za tom, že je to homegrown player. No. A ještě i furt je relativně jako mladý, ale... Ale reálne, keď sa pozrieme na stoperov City, tak tam máš
Laporta, ktorý je jasná jednotka. Potom máš toho Akeho, Garciu teda nerátajme, Stones, Otamendi. Musí prísť nový stoper, Ake no. trojka a jeden z dvojice Stones, Otamendi ti ostane. Otázka, Stones sa vie streliť za veľkú raketu? Ale asi by som si ho radšej nechal ako Otamendiho. Aj keď na druhú stranu Otamendi ako štvrtý stoper, povie si OK. Za mňa ani jednoho, my sme sa o tom bavili v tom minulém podcaste. Tak ale tým pádom sa bavím o tom, že tam potom posunieš Volkera, alebo tam posunieš Fernandinha. Aha, jako číslo 4 úplně v pohodě za mě. Otázka, zraní se ti Laport, asi v prdeli. Proč? No lebo ti dostane akože Ake. No, jako, chcem sa dostať k tej situácii, že zase by ti hral 36 ročný Fernandinho prvé husle v obraně City. Nehrál by první husle, proč by hrál první husle? V momente, kdy se ti zraní Laporte, tak tam máš Ake plus ještě jeden stoper novej, který přijde. No já už jsem hej, šel, pravda. Ja už som išiel s takou viac dramatickou, že sa zraní ešte jeden, OK, to už asi moc. Tak ako OK, když sa ti zraní oba, tak OK, vole. Když sa ti zraní to už je malá, okay, Van Dijk s Gomezem, tak ti bude hrá Henderson stopera, že jo? Ja som práve na toho, ja som práve na toho nového stopera zabudol. Už som rátal s dvojicou Ake Otamendi, alebo Ake Fernandinho, ty kokso, tak to no, by bolo. Hele, takhle, s Stonce bych prodal 100%, protože lebo tam je potenciál veľký peněz. Rakety. Jo, ten půjde za dobrý peníze. Otamendi, ten půjde za pár šupů. Takže teoreticky bych se asi nebránil tomu, aby Otamendi zůstal jako čtvrtý stoper, ale on sám podle mě chtít nebude. Plus jeho plat nebude úplně malý, protože on přicházel jako stoper číslo 1. A za nějakých třeba 10 mega asi by šel, i 15 možná, no 15 nevím. Ale za 10 mega ho podle mě střelí. Ale já si myslím, že si radši nechal toho Otamendiho jako čtvorku, jako Stonesa. Navíc Stones čtvorku určitě robit nebude chcít. No to v žádném případě, to je jako, to, kdybych si měl vybrat, jestli Otamendi nebo Stones, tak určitě Otamendiho, přestože Stones se považuji za lepšího fotbalistu. Ale no, prostě za Stones se dostaneš pade a za... Otamendiho 10. Tak no, prostě pětkrát míň, takže... S tím, že Otamendi by skôr souhlasil s tou rolou tej trojky, štvorky, dajme tomu, jako... Čtyrky, no. Ako s rolou, dajme tomu, Stones, štvorka, prostě Angličan. Může hrát v Arsenále prvé husle. Může tam být elitní stoper. No. No. No každopádně, co ty a Ake, jako, jaký je tvůj názor na Akeho? Stoper číslo 3 za Laporta. Tam nevím, o čo jiné jde. Já fakt se nevím představit, jako si povedal, že by robil reálně dvojku popri Laportovi. Absolutně ne. A podle mě Guardiola, on ho chce fakt iba jako cover, protože nevěřím tomu, že on by hrát s dvoma ľavákmi. To jako to, že tam jsou dva leváci, by mi úplně nevadilo. To je podle mě jako stereotyp, že stejně jako hrajou dva praváci, tak můžou hrát i dva leváci. Jako, víš co, to, že mají levou nohu, neznamená, že jsou postižený. Ne, ale Guardiola je viackrát hovoril, že Laport je levák, že jim je to oveľa lepší, jako keď tam má dvoch pravákov, bla, víš. Okay. Jako dobře, když v momentě, kdy rozdíluješ, kdy bereš dva leváky i dva praváky bereš špatně, tak OK. Ale jako jenom jsem chtěl říct, že nesouhlasím s tou variantou, že dva praváci jsou v pohodě a dva leváci jsou problém. No to ne, to tak jsem nemyslel, víš, tak jsem nemyslel. Okay. Jo, hele, z tohohle pohledu určitě, to je jak vysvětluješ, tak to mě úplně dává smysl. Mít dva leváky vlevo a dva praváky vpravo. Vpravo. Tak jo, to mi smysl. Ale otázka, po kom půjdu, no, už se zase píše o tom Koulibalym, že vraj ponukají 70 milionů. Uvidíme. No ty vole, viděl jsem ho teďka proti Barce a žádný zázrak, jako no. Jo, viděl jsem. Jakože počul jsem tak. Spíš horší než lepší. Jakože neříkám, že jeden zápas jako ti dělá všechno, jo, ale jako jeho práce s míčem, to je velmi zajímavý. Jakože a já nevím, já se ho nedovedu kam představit City. Neříkám, že je to Smalling s míčem na noze, jo. To v žádném případě. Smalling do toho neumí ani kopnout. To v tom je jakože Koulibaly mnohem lepší. On nemá jako vyloženě špatnou rozehrávku. To Můžete, se nedá říct, že by měl úplně špatnou. Ale jemu to prostě jenom dlouho trvá. Mm-hmm. Víš to, viděl jsi i tu penaltu na Messiho? Ne. No, tak on prostě víš, že dlouho mu, kámo, když ti Messi vypíchne míč, tak už ti to trvá sakra dlouho, protože to skoro nikdy nenapadá. To hej. Víš, a potom ho právě fauloval, když chtěl jako odkopnout. Ale i celkově to nebylo jako jenom tenhle jeden moment, že mně přišlo, že mu to tak jako hrozně jako dlouho trvá, než si vlastně vybere. On potom ve finále dá docela i dobrou přihrávku,
ale jenom mu to hrozně dlouho trvá, než se vlastně na to celý připraví. Zatímco Guardiola, a nebo respektive týmy Guardioli hrajou tím s tím, že bum, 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 a ten míč jenom jako lítá. Víš, že vůbec neexistuje takový to, že tady čekáš a rozlížíš se a než jako uvidíš někoho, kam dáš jako dlouhý pas. Přitom Koulibaly dokáže dát třeba přesný dlouhý pas nebo dobrou průnikovou přihrávku. On fakt jako na tom míči není špatný. Ale má podle mě problém s takovou tou rychlou cirkulací míče a málo dotykama, což je to, co praktikuje City, takže já úplně o něm přesvědčený nejsem. Na druhou stranu, Upamecano podepsal smlouvu v City, teda v Lipsku. Jo. Takže ten vlastně taky padá. Nemáš tam, nemáš tam lepší varianty prostě. No za mě, jsme se bavili minulé, Škriniar za mě to je nejlepší varianta, kterou by mohli mít. S míčem na noze je výborný. A čím dále prostě hraje menej Škriňár, protože ten systém troch obrancov, De Vrij je fantastický, ťahajú si tam mladého Bastonyho a Škriňár opäť nehral, ani teda štvrťfinále Európskej ligy. Škriňár nehral reálne už, schválne si ho otvoríme. Jednak to, že systém na troch obrancov proste mu zrejme nesedí, v tej dvojici je zjavne lepší, ale jednak on fakt reálne nehrá. Schválně, táto sezóna. Počkaj, musím to tu najít, stats. Okay. Hele, víš co, já si myslím, že oni už ho, prostě už je konec sezóny a oni už ho teďka připravují na ten odchod. Že je podle mě skoro jistý, že Škriniar odejde z Interu. Myslíš? Já jsem o tom teď přesvědčený, vzhledem k tomu, že už teďka nehraje a dostává před ním přednost i Godín. Tak nevěřím tomu, že zůstane. Já jakože dávám třeba 80% tomu, že z Interu půjde pryč. Nevím ještě kam. Mluví se do Tottenhamu, tam bych ho fakt jako nechtěl vidět. To je za mě jako má na mnohem větší klub Škriniar než na Tottenham. Ale v tom City bych si ho okamžitě dovedl představit. S míčem na noze výborný. Prakticky Škriniar jako nemá vyloženě něco, s čím by jako měl problém. Víš, že dobře brání, je na tom dobře rychlostně vybavený. Pozerám, že... Ale za druhou stranu nie je to... OK, je to tragédia. Pretože od reštartu, dajme tomu, zápas s Rímom ešte hral, s Fiorentinou sedel, s Janovom hral iba 60 minút, s Neapolom sedel, s Atalantou hral iba 13 minút, čiže z lavičky šiel, potom zápas s Getafe na lavičke a včera s Leverkusenom 6 minút. Ako fakt tá minúta šla brutálne dole, keď sa pozrieme na to, že medzi prvým a 18. kolom odhrál plnú minutáž. Tam je jasne vidieť, že víš, nieco si tam nesedlo. Hele, podľa mňa tá situácia je úplne jednoduchá. Není to o tom, že Škriniar by neměl na základ Interu, že by byl horší než Godín nebo Bastony, ale je to za mňa primárne kvôli tomu, že Inter má kvalitní stopery v podobie Godína, Bastonyho a lídra De Vrije. A mají dostatečne kvalitní stopery a nepotřebujú tam dalšího hráče. Ale naopak potřebuji posilnit na jiných postech. Už přišel s Hakimi za velký peníze a podle mě to není nic jiného než hra toho, že já osobně můj pohled je takovej, že Inter byl připravený na to, že v létě odejde nějaká velká hvězda a bude to buď Lautaro nebo Škriniar. A vzhledem k tomu, že asi preferují radši Lautara, aby si ho tam nechali ještě rok, tak odejde Škriniar, aby mohli posílit na jiných postech pravděpodobně v záloze. A nebo dává to smysl. Vínbeka. Takže asi jakože... Já jsem povedal, že kvalitativně predávač Škriniara je blbost. Na druhou stranu, jako jsem už povedal v tom podcastě o City, že může to být z vypočítavosti, že fakt predají Škriniara kvůli tomu, že má dobré jméno, je mladý, skvělé výkony. Pustíme ho za 60-70 mega. Lebo jako jsem vravel, vzpomeňme si na minulý rok, co robili s Lukaku. On prostě nevěděli zaplatit tam podrbaných 64 milionů. Alebo kolko stál Lukaku. Jo. Teraz mají Hakimiho. Stále proste ten káder nemajú široký, pretože nemajú stred zálohy, to je proste tragédia. Ľavý wingback, hraje Kitam Young, nevrajím, že hraje zle, ale proste není to Hakimi a majú čo riešiť. To sa pravda. A stredieť Škriniara za nejakých 60 miliónov. A možná aj za víc. To je ako... Myslíš? Tak ako ono sa... Ono sa baví i o výmene, že práve... proto se tam zmiňoval ten Tottenham, že v Tottenhamu zase není úplně moc vítaný Dembele, teda Ndombele, sorry. Ndombele, který tam přišel,
takže tam jako to by dávalo smysl, že by třeba byl Ndombele plus 30 mega nebo něco takového, nebo 20 mega. Akorát by si Škriňár moc nepolepšil, no. No to vůbec, to Škriňár naopak půjde dolů za mě. Tottenham je určitě horší jak Inter. Nebo nebude hrát prostě Ligu mistrů ani příští rok Tottenham, nevěřím tomu. Fakt tomu jako nevěřím, že by Tottenham... Záleží samozřejmě na létě, protože Arsenal na tom jako není nějak extra dobře, ale United jdou nahoru, Chelsea jde nahoru a City s Liverpoolem jsou jasný. Asi tak. Víš, a tam jakože... Ale zase na druhou stranu, keď sa pozrieš, že teraz Tottenham podpisuje Højbjerga, OK, podpisujú ďalšieho stredného záložníka, odchádza im Vertonghen, Toby ide dole, proste ten stoper je taký, že proste oni ho potrebujú. A vymeniť nechceného Ndombeleho, ktorého kritizoval už aj Mourinho, verejne ho kritizoval, za hráča, ktorého potrebuješ, dáva zmysel akože brutálny z strany Tottenhamu. Ndombele není kľúčový proste pre Tottenham. Vôbec. A ze strany Tottenhamu by to byl dokonalý obchod. Výborný, absolutně výborný, jakože. Jo, určitě ano. To jako... A asi i ze strany Interu by to dávalo smysl. Neříkám, že by to byl... Ale já Ndombeleho cením extrémně vysoko. Za mě je to vynikající fotbalista. A i co jsem ho viděl v tom Tottenhamu, tak nehrál vždycky dobře. Ale já v něm, je to jeden z těch hráčů, kterých vidím potenciál. To stejný jsem říkal u Pepeho. Pepe nehrál na začátku Arsenalu dobře, ale já v něm vidím potenciál a už trošku se to jako začíná ukazovat, že jde nahoru. A Ndombele má to v sobě, jednoznačně. Já jsem Ndombelem naprosto přesvědčený, že on bude top kvalitní střední záložník. Takže i pro Inter by to byla dobrá výměna, kdyby k tomu dostali aspoň 20 mega za toho Škriniara. Ale ty jo, udělat to stylem, jakože. Okay. Pojď. Víš, jako jenom jediný, o co mi jde, tak je ta pozice Škriniára, že prostě jen on je podle mě jediný, komu to nebude vyhovovat, si myslím. Jo. Určitě ano. Na druhou stranu, je tam Mourinho, tak jako mohlo něco by ho jako nalákat, no ale já věřím na to, že Škriniár by mohl do Barci, do Realu, do City a všude by hrál základ. Je to možné, jo. Nebo ty bys ho jakoby nehrál... Barcelona? No Barceloně bych ho jakoby podle mě hrál určitě v základu. Tam jo. Jako otázka je Real, no. Protože je tam, kromě Ramose, je tam furt jako Varane ještě. Který teďka sice neodehrál dobrý zápas, ale furt je to top ale oni tam majú obránce. Ale oni tam mají prostě také výsostné právo, kámo. Posadí Ramose s Varanom, na to no, potřebuješ ještě něco možno víc jako kvalitu. Jo, souhlasím. Souhlasím, to by musel fakt přijít jako za 100 mega, aby je posadil. Ale a hlavně odehrát výbornou sezónu oba dva. Já si dovolím možná tvrdit, že jich dvou by posadil možná iba Van Dijk v Reále. Je to možný. Víš, jakým zvlášť pod Zidanem určitě, určitě, jakože. Zidan prostě nemění a hlavně Real měl tuhle sezónu výbornou obranu, takže vůbec není potřeba nic změnit. Jak Ramos, tak Varan zažili jako skvělou sezónu. To vravím přesně, že tam fakt asi jen ten Van Dijk s nějakou ještě mediálnou touto by jich tam prostě posadil, že přišel nejlepší stoper na světě, ale o Škriňárovi by som tomu nevěděl. Pozdě přišel Militao za 40 nebo za 50 a absolutně si ani ťukol. Jo, to je zase kluk, který mu je 20, ten tam fakt jako přišel jako cover. Tam bylo od začátku jasně daný, že on přichází jako cover a stál tolik, protože mu bylo 20 a je to prostě hráč do budoucna. Zatímco Škriňár už je hotový fotbalista, je mu 25, že jo. Ale takhle, v Barse... A tak bys to nebyl přesvědčený, že by tam hrál prostě. Taky by, no, ale dobře, tak Real vyhodíme, ale Barca City za mě jednoznačně. Tam jo. V City okamžitý základ vedle Laporta, byla jako výborná stoperská dvojice. Určitě výborná. Určitě A za mě přestup do City by byl absolutně ideální po všech stránkách a kdybych si asi měl pro Škriňára vybrat tým, kam by měl jít, tak City. Protože tam by dokonale seděl, vedle Laporta by měl vedle sebe vynikajícího parťáka. Takže by to nebylo tak, že by to celý tahal on, ale byli by fakt dva vyrovnaný fotbalisti vedle sebe. Plus Guardiola, plus kádr City, který má našlápnuto hodně dobře. Za mě asi lepší, než jít do chaosu v Barceloně. Určitě ano, tak City je za mě top 3 na světě. Barca ne. Ale za na druhou stranu Barca je prostě stále Barca. Je přesně tak. A ani nevím, jestli je City teďka top 3, ale top 5 jo. Jakože Liverpool, Bayern jsou za mě 1-2. Otázka je, či máš vábeně Barcelony, ty vole s tím Messim a to všetko, víš, či to prečí to City. Jako já osobně, kdybych si měl vybírat, tak jdu do Barcy. Být Škriňárem.
To fakt? Víš, jako určitě, já bych si chtěl prostě zahrát s Messim. Aha, jako, že tak se na to pozeráš, ok. Úplně, kámo, jakože fakt momentálně být v kůži Škriniára a přijít Barca a City, tak všechno logicky dává smysl jít do City. Máš tam jo, jako výborně po této všechno připravené. Určitě. Jednoznačně, ale prostě furt ta vůně toho, že jdeš hrát prostě s Messim, tak já bych tomu asi jako neodolal, já osobně bych tomu neodolal. Plus ta Barcelona furt je to jako jeden z největších klubů na světě. Přesně tak, a to El Clásico a ta sláva, to všechno, ty vole, když tam fakt podáváš výborné výkony, to je něco brutálné. Tam jsi prostě bůh, no. Ale za mě asi já bych si osobně vybral tu Barsu, ale kdybych byl jeho agent, tak mu radím, aby šel do City. Pojem to tak, že rozum hovorí City, srdce hovorí Barcelona. Mm-hmm. To za mě dokonale vystihuje. Jo, souhlas. No, přeskočili jsme, nebo ne přeskočili, no ještě se dostaneme k tomu Torresovi. Máš ho jakoby nějak v rychlosti, jsme se o něm bavili minule. Ty jsi říkal, že jsi ho nějak jakoby aspoň trošku sledoval, ne? Já jsem povedal, že jsem ho registroval, jakože hraje tam okay, v základě no, a tak, ale prostě Valencia, to je pro mě neznámý klub. Jo, jo. Ale každopádně ten přestup asi dává smysl, je to mladý kluk, je mu 20, nastupuje ve Valencii, vlastně Sané nehrál ani jako poslední rok a půl v základu, takže v základu se, je to levák nebo pravák vůbec? Ty kukso, to je otázka. Jakoby, kdyby to byl levák, tak by to dávalo ještě větší smysl totiž. Je to pravé krídlo, podle Transfermarktu. Pravák. Pravák je to. Je to pravák. Ale i tak by to bylo jakoby v pohodě. Prostě mohl by právě pomoct. Jsou tam teda dvaja praváci a dvaja leváci v City. Na krídle. No, pokud počítáš furt Bernarda jako krídlo. Bernarda Silva jako krídlo. Jo, okej. Okay. OK, ale jakože, hele, je to mladý kluk, já osobně nevím, co mám od něho moc očekávat. Ani jako absolutně. 100% nečekám, že by byl v základu, to určitě ne. Tam prostě bude Sterling s Marezem, že jo. Ale rozšíření kádru podle mě super, líbí se mi nákupy mladých hráčů, který mají potenciál. Je to za mě hodně, hodně dobrá cena. Jako 23 milionů fakt není hodně. Jako... Vem si, že za 20 milionů, když to přirovnám zase k United, tak do United přicházel Dalot minulou sezónu, nebo dva roky zpátky. Jo, jo, a to byl borec, který odehrál asi 1,5 zápasů za Porto. Nebo 8. 8 jich bylo, nebo 7. No a dobrý, a celkově to byl možná 1,5, ale víš, chápeš, že ho nehrál tam prostě. Jasné. Zatímco Torres hrál v základu Valencie, je to navíc ofenzivní fotbalista, který stojí víc, takže za mě jako... Upřímně se divím, že je to tak málo. Jako reálně se tomu divím. Nevím, jestli neměl třeba rok do konce smlouvy nebo něco takového. To už jako neznám. To už nevypatráme. Neznám ty detaily toho přestupu, ale mně to přijde hrozně málo. Mně to přijde extrémně málo peněz. V momentě, kdy je mu 20, jako dobrý, nemá nějak velký čísla, 4 góly, 5 asistencí, jo, ale. Ale je mu Guardiola prostě 20, z něho prostě, Guardiola z něho může vyťažit velké věci. A prostě já například verím tomu, že Guardiola by nekoupil zlého Španěla. Podle mě ty kontakty a ta sieť, čo má narobenou v tom Španělsku, neverím tomu, že fakt ten Torres bude takýto jakože prešlep vedle. Že verím tomu, že keď ide Španěl do City a je tam ještě Guardiola, že to prostě musí být chlapec, který je na tom fakt dobré, alebo u kterého vidí aspoň potenciál na brutální zlepšení. Jo. To si myslím, že je tenhle případ. Vidí tam potenciál na velký zlepšení. To si myslím, že... Určitě ano. Ako si povedal, škoda, že nie je ľavák. Vlastně, že by sme sa vrátili k tomu, že Sterling by hral napravo. Ale tak uvidíme, no. A teoreticky může, že jo? Teoreticky on prostě může hrát vlevo a Sterling vpravo. Jo, víš, jako je to ano. Ten hráč, který může. Bernardo a Mahrez vysloveně nemůžou hrát. Vysloveně nemůžu, no. To je pravda. Ale schválně, keď som si myslím pozeral Torresa, tak on mal, myslím, drvou většinu zápasov právě na pravom krídle. Ale, dokým to najdem zase. OK, tak pojďme na ďalšiu. Ješ ty? Ja. OK, Alexis. Alexis oficiálne hráčom Interu.
Tréner Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ve stredu potvrdil, že Alexis Sanchez opustí Old Trafford a pripojí sa permanentne k Interu Miláno. Taliani to hneď vo štvrtok ráno oficiálne oznámili. Sanchez sa k milánskému celku pripojí zdarma, Red Devils sa ale na druhú stranu zbavia jeho neuveriteľne vysokého platu 560 000 libier. Väčší podiel platu platili aj behom sezóny 19-20, kedy pôsobil Sanchez práve na San Siro v drese Interu Miláno. Alexis Sanchez by mal z United dostať i finančný vyrovnaný za zrušený kontrakt, jeho šťastka ale není známa. Zmluvu, ktorá beží ešte 2 roky, by mu ale na mzde vyniesla 55 miliónov libier. Se do toho pěkně pustil. A já jenom tady říkám, ty vole, je to česky, ale jak se zrozil, tak jsem ti to No a Sanchez Serie A odohral 22 zápasov, 10x v základe, 12x z lavičky a má 4 góly a 8 asistencií. Treba ale podotknúť, že 4 plus 8 má prevažne po tom, ako sa reštartovala Serie A, že on ten úvod mal fakt tragický, myslím, že sa tam ešte zranil dokonca. A tak ďalej, ale odkedy sa Serie A znova nakopla, tak Tykoxo Sanchez jeden čas, dokonca aj fanúšikovia Interu československý, volali potom, aby Alexis hral miesto Lautara. A to, okay. to už je taká vec, že si poviem, že fú. A tú formu mal asi fakt brutálnu, schválne si otvorím jeho posledných, dajme tomu, 15 zápasov. Už to otvíram. Jdu se na to právě podívat, jak se mu dařilo teďka na konci. Hele, restart byl tady. 7.5. Ne, 7.9. Jo, tady vidím. OK. Hele, takže po restartu, jo. Počkej, ale kdy se to restartovalo? Jo, tady se to restartovalo. Tak po restartu má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 zápasů a z toho 3, 5, 6, 7 asistencí. Z 8? No, z 8. A, a 3 góly teda jenom, ale i tak. Tak 3, vieš, má reálne 3 plus 7 za 15 zápasov. 15 si bude dal? No. Myslím, že jo, 14 nebo 15. To nie je zle. To je jako podle mě super, no. Jo, plus jsou tady ještě zápasy teda, ale a hlavně nehrá vždycky v základu, jo. Tady prostě máte i 26 minut, tady 19, 60, tak 90, dává smysl, 90, je, protože ty zápasy byly nabité, tak zase nemohl hrát v každém zápase. No jasný, a hlavně tam je furt Lautaro s Lukakem, že jo, takže. Jo. Jako Alexis to v sobě má, to nikdo neví, co se mu stalo v United, nikdo to nechápe, ale Alexis před příchodem do United byl jeden z nejlepších hráčů Premier League, to jako mu nemůže ani zpětně nikdo vzít. Určitě ne. Alexis prostě byl totální král. A pokud se dokáže nastartovat v Interu, tak Inter získá brutálního fotbalistu, který... Já jsem zase na druhé straně stále jako fanoušek United volal po tom, že ty vole, teraz se mu darí, teraz ho musíme predať a oni ho pustí zadarmo. a ještě mu dají aj nějaké peniaze za zrušený kontrakt a tak dále. Tento ťah nepochopím. Na druhou stranu jsem rád, že Alexis odišiel, že se zbavili toho brutálně velkého platu, ale jakože mohli ho streliť aspoň za 15 mega, ty kokso. Ako... No, hele, víš co? To je problém toho, že on s tím platem je neprodejnej prostě. Úplně neprodejnej. A on to moc dobře ví. Víš, že 560 000 mu nikdo nedá. Absolutně nikdo. To je nereálný. V Interu mu dají tak 200, podle mě. Pokud vůbec. A... Kto ví, kolik mu dali United za ten zrušený kontrakt? To by mě fakt zaujímalo. Pretože no ako som už čítal, že proste za 2 roky by si zarobil reálne 55 miliónov libier, tak koľko mu dali, že ten kontrakt zrušili. Pretože on s tým musel súhlasiť, zároveň podpísal nový kontrakt vole s Interom, ktorý bol určite nižší, ale určite aj tam zarobí nejaké peniaze, ty sa tak akože Sanchez na tom akože pekne vydelal. Jo, určite. A hele, takhle, byl by si proto, aby sa Alexis vrátil, nebo ne? Asi nie. Na to, že mal fakt ten dobrý pol rok vzadu, akože po tej karanténe, ja som povedal, že predajme ho, akože, ale čakal som, že ho predajú aspoň za 20 milka, ja, za 15. Ja. Teraz keď je zadarmo, tak mi to je také, že ty vole, tak keď sa pozrie na tú lavičku United, že proste reálne Solskjaer môže striedať v 80. minúte, pretože tam nemá koho poslať, tak to je škoda, jo. Keby hral tak, ako hral teraz v Interi. Tam otázka práve toho, ja ako som tak ako na hrane, jestli by ho chtiel zpátky nebo ne, pretože... Ja asi nie. Takhle, já ne v momentě, kdy přijde nějaký křídlo, kvalitní.
Ale v momentě, kdy si představím, že ta sezóna by se měla hrát jako s jedním kvalitním náhradníkem a tím by byl Lingard. Jevem nikdy. Jako Jesse je frajer, ale kromě něj, víš co, tam je James, který jako... Kámo, nemůžeš povedať, že Lingard je jediný kvalitný náhradník v United. Já mám rád Lingarda. Ok, rád ho může mať, ale kámo, není to jediný kvalitný náhradník. A dobře, není jediný kvalitní. Nemá ani on, není tak úplně top, jako. Ale... OK. JC je bůh, ty vole. Není. A, no to je jedno, ale dobře, nebudeme řešit Lingarda. Podstatný je, že pak tam je prostě Mata, Pereira, James. Igalo. Jakože... No, OK, Igalo. A Fred dobře, z lavičky Igala neřeším, Igalo OK. Ale tyhle tři, to je prostě... Jako reálně, co s nima třema chceš dělat? Nič. Ale to prosím, pozrieme nic. Na to, akože ako Solskjaer rotuje v posledných zápasoch, že prakticky aj nerotuje základ, pretože sám vie, že tam nemá koho poslať. A aj tie striedania z lavičky, viď včerajší zápas s Kodaňou proste, tam no, jasne. Proste vystriedal stopéra, vystriedal stredného záložníka miesto Freda a potom čakal až do posledného momentu, aby tam aspoň niekoho poslal, už keď tí hráči boli fakt unavení, tak tam poslal toho Matu, toho Lingarda, ale reálne to nebolo také striedanie, že ty vole, tak ja neviem, Rashfordovi sa nedarí, tak ho dám v 60. minúte dole a pošlem tam niekoho iného, pretože no, on sám vie, že ten Rashford, hoci sa mu nedarí v tom zápase, urobí viacej, ako keď tam pošlem Jamesa. Jednoznačne, jednoznačne. No a to je práve ten point, asi, ke ktorým som sa chtiel dostať. Hele, ja před karanténou bych o tom absolutně nepřemýšlel. Ale právě vzhledem k té formě Alexise zpátky, jako já jsem na jednu stranu byl rád, jsem rád, že už je pryč. Mm. Ale vzhledem k tomu... Takhle, pokud přijde Sancho, jsem absolutně v klidu a souhlasím s tím odchodem. Pokud nepřijde a měl by tam jako utíkat prostě James z lavičky, tak to za mě ten Alexis se jako měl vrátit, no. Mm. Protože jako kvalitativně... Jako v United on byl fakt jako snad nejhorší hráč, který... Jako upřímně, za tu dobu, co byl v United, tak Alexis byl asi nejhorší ofenzivní hráč, který jsem tam kdy viděl. A hrál, dejme tomu, víš, že byl takovej ten, že to nebyl úplný náhradník jako třeba Obertan. Mm. Ale z těch hráčů, který hrál jako pravidelně v základu, nebo pravidelně střídali a byli na pomezí základu a lavičky, tak byl podle mě Alexis nejhorší ofenzivní hráč, kterýho jsem asi v United viděl. Asi jo. Jakože ty výkony byly fakt jako extrémně, extrémně tragický. Jakože to byl úplný Brutus. Já to povím ještě takto, že s tím Sanchezem, či by som si ho nechal. Ak mal odísť Sanchez zadarmo, s tým, že nepríde posila, tak bola absolútne veľká blbosť ho púšťať. Souhlasím. Jako, mě dává puštění Alexise smysl z toho pohledu, že se uvolní 560 tisíc měsíčně, což znamená, že je prostor na nákup nového hráče. To byla týždenný plat. No, no dokonce, ty vole, no. OK. Je v pohodě, asi má na rohlík. Takže... On má reálně nějakých 24 melka, jakože ročně. Ty píč. Ještě víc, vole, 27. No. To je krutý. No, to je jedno. Prostě podstatný je, že... Teď nevím, co jsem chtěl říct. No, jako keby prostě Sancheza predali, dáme tomu za 20, OK, odišel, je mi to šumafuk. Ale jak prostě ho pustili zadarmo, ještě oni mu kešovali peniaze, a nikto nepríde, je to strašná blbost. No, pokud nikdo nepřijde, tak jednoznačně. To jako... Lebo už keby, OK, že keď nikto nepríde, ale aspoň dostali by na něho 20 miliónov alebo niečo, možno by přišel nejaký náhradník, alebo niekto z akadémie, dostane šancu, poviem si OK. Ale vyslovene zadarmo, vyslovene, že nepríde posíla a ešte mu dávať peniaze, to je strašná blbosť. A to nevíš, kolik mu dali, oni mu klidne tých 20 mega mohli dáť, že jo? No tak vieš, tiež on musel s niečím súhlasiť, lebo tak, keby tam kvasil 2 roky na lavičke, tak má 55. No jasne, má 55 miliónov liber za 2 roky, že jo? Za a v Interu se vydělá třeba 20 podle mě milionů. Určitě musel ten nějakou, no tak 20 určitě. No tak no on určitě nevíš, jakoby, pokud by, víš co, 20 je o něco více jak třetina z toho, co by vydělal v United a podle mě v Interu určitě nedostane více jak třetinu toho, co dostává v United, to je nesmysl úplný. Ale víš, stále tam je také, že asi prostě Sanchez byl stále chlap, který chce hrát, dával do toho všetko a tak, víš. No jasně. Čiže on nebyl, prostě není to Özil, povedzme si upřímně. No to žádný byť Özil v životě by ten kontrakt nerozviazal.
No to v žádném případě ne. Ezio 100%. Jako pro Alexe se bylo primární hrát, ale i tak v Interu podle mě dostane něco mezi 160 až 200 tisíci. Uh-huh, určitě ano. Což je třetina. Uh-huh. A třetina by znamenala, že ročně se vydělá v Interu... Nějakých 20? 15? 17? 17? No. 18? Ne, počkej, ne ročně, za dva roky, sorry. Za dva roky 20 mega. Uh-huh. CCA. K tomu nějaká kompenzace ze strany United. Přesně tak, a to klidně může být to doplacení toho, si myslím já. Uh-huh. Že oni mu klidně mohli dát ještě těch 30 mega jako. A zrazu zjistí, že za ty dva roky zarobí rovnako. A ještě k tomu hraje. Jo. A nebo možná trošku jakoby něco míň, že třeba dali mu 20, OK, 15 milionů prodělal třeba, ale bude hrát dva roky teďka. Mhm, přesně. Víš, že i takhle to jako mohl brát, ale nevěřím tomu, jako že United by mu dali míň jak 20 milionů za ten podpis. Asi to je. Jako, to se mi jako neznám. Protože United ten to musí něco vydělat. Ale Alexi s tím musí aj souhlasit, protože ona to musí něco zarobit. Yes, protože jinak na tom stále zarobí, lebo tak by mu dali 55. Tak mu dají iba 20. Dajme tomu. Je to tak? Pojď Dudu. Duda nemá na Klinsmana ťažké srdce. Duda sa po polročnom hostovaní v Norviči už pripojil k materskej Hertie Berlin a keší sa na novú sezónu. Do Anglicka zamieril v zimnom prestupom období, keď pod trénerom Jurgenom Klinsmanom nedostával dostatok príležitostí. Bývalý tréner nemecké repre však počas koronavírusovej prestávky nečakane opustil Hertu a nový kauč Bruno Labbadia so službami 25-ročného stredopoliara počíta. Neutekol som, ale tedy som tu nemal šancu hrať bez ohľadu na to, ako som sa snažil na tréningu, vysvetlil Duda. Napriek komplikovaným vzťahom s Klinsmannom berie Duda túto kapitolu športovo a voči niekdajšiemu kormidelníkovi necíti zášť. Na Klinsmana sa nehnevám, ale nechcem o ňom hovoriť. Teraz je tu nový tým, nový tréner a ja som profesionál. Všetko je v poriadku. Duda prišiel do Norviču v zložitom období, mužstvu sa nedarilo, bola na zastupových pozíciách, navyše aj anglickú ligu poznačila pandémia. Jeho misia napokon nedopadla úspešne a Kanarikom sa nepodarilo zachrániť v Premier League. Vybral som si zložitejšiu cestu. Premier League je veľmi populárna, ale nie je to kvalitnejšia súťaž ako Bundesliga, povedal Duda. Okay. Kvalitnejšia je. Tak akože to... Zložitejšiu cestu si určite vybral. A ja som rád, že sa vrátia do Herty, no snad tam dostane priestor. Ja taky. Jako Duda je výborný fotbalista, ale tohle je takovýto klasický populistický vyhlášení, kdy ty prostě seš Bundesliga, řekne, že Bundesliga je nejlepší. No. OK, a jakože nikdo, kdo aspoň trošku přemýšlí, tak něco jakože takovýho nemůže myslet vážně. Mm. Ale u Dudy to absolutně chápu, prostě hraje v Bundeslize, tak si chce získat fanoušky z Bundesliga a je to prostě jednoduchý. Řekneš, Bundesliga je nejlepší a fanoušci, Bundesliga. Mm. A už si to, už seš tam král, takže... Takže tak. Uvidíme, či ten projekt Herty, no. Už tam pomenili tých manažerov teraz troch za priebehu jedného roka, nakúpili zaujímavých hráčov, respektíve drahých hráčov. Uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádne přejem Dudovi hodně štěstí a snad se mu bude dařit a dostanou se v Bundeslize třeba i do Ligy mistrů. Mm. Majú na to kádr, podle mě celkom aj. Jo. Výsledky Ligy mistrů. Juventus Lyon 2-1. Postoupil vlastně Lyon, což je jako crazy, klasicky za Juventus nebo vyřazovací část, takže Ronaldo řádil, že jo, dva góly, ten gol levačku si viděl, kámo, za vápnem. Ty pičo, je jako nesmyslně, úplně z ničeho jí tam pustil, levačkou do šíby, víš co. A takže jako taká ta klasika, ale asi pro nás to jako není překvapení, ani pro mě, ani absolutně pro Vilka, prostě. My tady celý rok kritizujeme Juventus. To, že vyhráli titul série A, jenom dokazuje to, že ty ostatní týmy ještě nejsou na takový kvalitativní úrovni. Ale a mají těž prostě... veľa problémů. Mm-hmm. A mají taky veľa problémů, přesně tak. Takže v té lize mistrů už se to prostě musí projevit. A i když máte Ronalda, který je naprosto speciální a v těchto momentech je až neuvěřitelný, že on zase zapl. OK, nedal hat-trick, ale prostě zase dal aspoň dva góly. V momentě, kdy to ten tým nejvíc potřeboval. Bohužel problém je v tom, že kdo jiný ti tam má dát góly, protože Dybala nemohl hrát, nevím, jestli kvůli zranění nebo kvůli něčemu, ale nebyl jako k dispozici. A víš, máš tam Higuaína, máš tam hráče jako je Bernardesky, těžko tam také něco uděláš, jo. To je prostě, Juventus je na tom hodně špatně a uvidíme, jestli to napraví v tomhle přestupovém období, ale asi očekávaný, to jsme, já jsem teda upřímně nečekal, že vypadnou už v Lyonu, já jsem jako absolutně nepočítal s tím, že by to vyhráli. Mm, ale šli by další zápas vlastně do City,
A ty by jich prejeli. No jasně, ty už by je přejeli jako brutálně, no. Ale s tím Lyonem je to tak... Hele, já si myslím, že to vypadnutí s Lyonem je nejlepší, co se mohlo stát Juventusu. Upřímně. Víš, že tím, že vypadli s týmem, který ani nepostoupil do Ligy mistrů, prostě sedmý tým z Francie. Mhm. Jo. Tak to je taková facka, kterou absolutně nikdo nečekal a vůbec nikdo s tím jako nepočítal, že to je může dokopat k těm velkým změnám a možná i proto vyhodili Sarriho. Oni povedali, že Sarriho vyhodili už před zápasem s Lyonem. OK. To povedal aspoň ten prezident klubu Agnelli. Jo. Ale... Jako dávalo by to určitě jaký smysl. Ale minimálně tohle ještě, víš, že občas potřebuješ taky ty momenty, které ti fakt zvýrazní tvoje problémy. Protože ty můžeš mít problémy, můžeš hrát špatně, ale když máš výsledky, tak si tak nějak řekneš, hele, ono je to ještě v pohodě. A to je to, co se Juventusu děje poslední třeba dva roky. Oni furt vyhrávají série A, ale v každý rok mají větší a větší problémy a každý rok se prohlubují ty problémy a oni je neřeší správnou cestou. No, minimálně co se týče sportovního úseku a přestupu. Myslím, že při Sarrimu to víc rozobereme asi, ne? Jo. Máme tam poslední tému Sarriho. Je to tak, OK. City Real 2-1, postupuje City, dvě obrovské chyby Varana. Vysoká škola pressingu od Jezusa? Jo, taky souhlasím. Každopádně ani z jedné strany to nebyl dobrý fotbal. Já jsem se na ten zápas díval, City Real ani z jedné strany to nebyl jako jako Real směrem dopředu úplně nula. Nula bodů, absolutně nic, jako tam jako nejlepší směrem dopředu byl jako Rodrigo, který asi jednou za zápas dokázal obejít Cancela a z toho byl zrovna gol Benzemy. Ale jinak jako směrem dopředu Real absolutní tragédie, vůbec nic. A City upřímně nebyly o nic lepší. Měli tam pasáže toho zápasu, kdy jako hráli dobře, ale já jsem zase prostě zastáncem toho. Já miluji Guardiolu. Guardiola je genius, ale v Lize mistrů se z ní stává obyčejný smrtelník. Pro mě prostě chování Guardioli... Už si vezmi první zápas s Realom. Prosím? Už si vezmi první zápas s Realom, ako hráli to City. Oni prostě neboli lepší, akorát tam mali takú 10 minutovku, dali dva góly. Ale ten prvý zápas s Realom, akože podľa mňa bol Real oveľa lepší. Ako City. Ja neviem, či si na to pamätáš, bolo to už proste 6 mesiacov dozadu, alebo 5, ale... dostával podľa mňa bídu City, no. Potom zapli 10 minutovku, dali dva góly, ale... bola to tiež tragédia, no. Jakože proste, ja fakt som veľký obdivovateľ Guardioli. V domácí soutěži, v jakýkoliv domácí soutěži, hraje španělskou, německou, anglickou. On je geniální, on prostě co dokáže vytvořit s tím týmem, to je boží, ale v Lize mistrů má nějaký podle mě psychický blok, protože zase, viděl jsi ten zápas nebo ne? Ne, já jsem právě, že z těchto zápasů neviděl ani jeden, já jsem pracoval, já jsem no a víš co, a to je, tam prostě, víš, hrál v útoku? Za City? No. Ne. Foden. Mhm. Foden byl v útoku, Jesus zleva, Sterling zprava. Jo a to, a jakože absolut, tam to bylo totální hra na remízu a na to, že Varane dojebal dva góly, jinak si ty si ne, OK, měli tam zase, oni tam zase měli 10 nebo 15 minut v druhém poločase, kdy fakt jako hráli skvěle. Ale to bylo v době, kdy už na druhý poločas už se Jesus vrátil do útoku. A měli tam takovou tu 10-minutovku, 15-minutovku, kdy fakt hráli dobře, akorát nedali góla. Ale, anebo možná i dali góla, jak udělal Varan tu chybu, zase teďka nejsem jistý, ale vím, že tu část jako hráli fakt výborně, ale jinak jako nic a jako největší výhra City byla ta, že Real byl totálně bezzubej. A já upřímně nevěřím tomu, že ani to City vyhraje Ligu mistrů. Koho mají teďka v tom semifinále? Lyon. Mají, OK, ty vole. Tak to mají jakože, jako o hodně zjednodušenou cestu, no. Lyon. Hej, lebo Atalanta má PSG. Jo. A počkej, ale to je čtvrtfinále, to ještě není semifinále, že jo? Čtvrť. Hej, tak to jo, je. Čtvrtfinále. Atalanta má PSG, City má Lyon, s tým, že ak postupí City a PSG, tak hrajú spolu semifinále. Bayern má Barsu a ostane nám tam kto ešte? Lipsko-Atletico. Jako já upřímně nevěřím tomu, že City vyhrál Ligu mistrů. Jako ten los jim hodně pardon, přeje, že mají dokonce Lyon. Lipsko-Atletico jsou na straně City. Aha, OK. Určitě ano, teda jsem to poplietol. Že oni tam ještě, myslím, že dostanou právě, že víťaza. Že vím, že Bayern má tu cestu cez Bayern a potom ještě cez City, myslím. Cez Barcelonu a cez City.
A přes Paříž, ne? No, přes Paříž. O, jdem si to pozor, bo jsem to celé domotal. Jo, podívej, že ty jsi tam vole namíchal, že každý je dneska štěstí. Jsi z toho udělal vole novou ligovou soutěž, vole. Čekaj. Takže tu bude nějaký pavuk, OK. Čiže 8 finále máme Lipsko Atletico, Atalanta PSG, City Lyon, Barca Bayern, jo. Čiže ak City postupí, dostanou Barcu alebo Bayern. Tak to je konec. Jakože City nepostoupí do finále, nevěřím tomu. Že takhle. Já věřím tomu, že mají šanci postoupit, ale v momentě, kdy Guardiola změní styl, jakým funguje ve vyřazovací části Ligy mistrů. V ten moment tomu věřím. Já si myslím, že Bayern jich hrozně projede. No, jako v momentě, kdy bude hrát to, co jako hraje teďka, kdy tam zase zajebe Gündogana. Víš, že ti tam zajebe Gündogana. Ono tam dá. No, právě, víš, že on ti tam zase hodí Gündogana. On podle mě ještě možno právě na ten Lyon dá takovou tu klasiku, já si myslím, že toho Gundyho pošetří. Okay. A právě na ten zápas Barcelony alebo Bayernu ho tam prostě hodí. Že Lyon bude taký oddychový zápas a potom proti Barca alebo proti Bayernu, já preferujem ten Bayern, že skôr postupí, pustí práve toho Gundyho a pustí tu svoju klasiku. Uvidíme, já upřímně jako si ty tolik jako nevěřím, takže tak. Barca Neapol 3-1. Neapol byla jakoby špatná. A Barca nehrála jako úplně jakože špatný zápas. Reálně si myslím, že s tímhle neříkám, že porazí Bayern, ale můžou minimálně zabojovat tento postup. Plus furt tam je Messi, prostě ten gol, co Messi zase udělal, on je prostě genius. Takže tak, Barca v klidu přijela Neapol a Bayern v klidu přijel Chelsea, no, tam jakože zase druhá demolice. 7-1. Druhá demolice, no. Takže, pojď tipni si vítěza Ligy mistrů. Prosím? Že pojď tipni si vítěza Ligy mistrů. Bayern. Já to mám jeden z dvojice Bayern PSG. Ok, řekni, tipni si ve vítěze, vole, ne, řekni. Tak dobré, tam tipujem, rozmýšlím nad nimi dvoma. Jo, ok. Hele, za mě jako Bayern. Za mě Bayern, ale upřímně to přeju Bayern. Paříži. Já to přeju buď Paříži, anebo a úplně nejvíc to asi přeju Atletiku, jako. Ne, kámo, Atletiku ne. Kámo, já bych to hrozně přál Atletiku, ty vole, po těch, nebo takhle, řeknu to jinak. Kdokoliv, Atalanta, Lipsko, Lyon. Tak komukoliv z těchto tří bych to jako hrozně přál, protože jsou to malý týmy a... Kámo, Atalanta taky by hrála Ligu mistrů? Kámo, to by bylo crazy! Ale hrozně bych jim to přál a mají šanci v těchto jednozápasových duelech jako. Určitě ano. Takže uvidíme, ale pokud dám pryč takový ty nereální možnosti, tak já... Asi Bayern, ale ty vole Los mají těžký. Ty vole Barcu porazit, potom City a potom ještě PSG alebo Atletico, dajme tomu v nějakom ideálnom scenárii, hej, predpovedi, tak majú tri ťažké zápasy pred sebou. To určite, no, to bude ako hodne, hodne složitý pro ne. Ale ten Bayern je fakt ako kvalitní, navíc Lewandowski proste leto spálí. Uvidíme, hodne podľa mi bude záležiť i na formě Gnabryho. Takže, až tak, protože druhý křídlo tam úplne to asi nikdo moc nerozjede, třeba Coman to asi úplne nerozpálí tam. Uvidíme, já osobně, hele takhle, komu bys to přál z dvojice Bayern Paříž? Bayern. Jo? Já protože mě je Bayern prostě brutálně sympatický tým, to je taky prostě, já to povím, taký můj druhý United, prostě taký tým, který je to aj futbalová stránka, ale potom je taká i taká jiná stránka, taká ta historická, blablabla. Prostě mě je United, mě je Bayern velmi blízko, mi to přijde taký podobný klub jako United. Prostě... To souhlasím, jakože tohle mám hodně podobně, ale já bych to asi... přál víc Paříži. Možná jako asi kvůli primárně asi kvůli Neymarovi. Protože prostě Neymar schytává za poslední roky extrémní kritiku a něco i zasloužený a tak, ale prostě schytává fakt jako hodně velkou kritiku Neymar. A já bych mu jakože hodně přál, aby prostě vyhrál tu Ligu mistrů s někým jiným než je Barcelona. A kdyby to dokázal s tou Paříží, tak asi bych to přál víc jemu. Přestože jako klub mám, mě je Bayern jako mnohem jako sympatičtější. Já jakože Bayernu. Trochu jsem se pozastavil na to PSG, ale potom si povedal, že ne, že ten Bayern je přece jen taká
taká klasika moja a proste... A neviem, či bolo správne, ja nie som nejaký fanúšik Tuchela v PSG. A ešte aby vyhrali Ligu majstrov s ním, no. Proč nie si jeho fanúšek? Neviem, mne sa nejako tie jeho kroky nepozdávajú. Neviem, mne Tuchel nikdy nejako nesadol. Neviem prečo, viem, že bol chválený a všetko, ale... Neviem. Tak to ja ho beru ako kvalitního kouča a relatívne sa mi i líbí jeho práce, takže... Ja tam asi skôr nejaké sympatie hrajú rolu. OK. To je celé. Tak to som v pohode. AS Rím mení... Jo, poď ty. AS Rím mení majiteľa. Doterajší vlastník Jim Palota sa dohodol s Danom Friedkinom, ktorý zaplatí 591 miliónov eur. Som spokojný s tým, že sme sa dohodli. V stredu sme podpísali zmluvy a v nasledujúcich dňoch dotiahneme právne a formálne náležitosti. Palota vlastnil AS Rím od roku 2012, o predaji rokoval s Friedkinom od decembra. Záujem o klub prejavil v uplynulých týždňoch aj katarský podnikateľ. Friedkin je predseda Friedkin Group. Konglomerát sa venuje automobilovému a zábavnému priemyslu či turizmu. Všetci sa tešíme, že sa staneme súčasťou ikonického klubu v ikonickom meste. Chceme čo najskôr skompletizovať obchod, aby sme sa stali členmi rímskej rodiny. No a tu ešte píše, vlastne AS Rím obsadil v sezóne 19-20 5. miesto. Uvidíme, toho týpka neznáme, snad bude mít dobrý úmysly s AS Rím, snad do toho investuje a snad si k sobě veme lidi, kteří rozumí té sportovní stránce a začnou pracovat koncepčně, protože zatím to je něco, co v Římě, Řím a koncepce dohromady absolutně nejde. Takže asi jako tak, tady k tomu nic podle mě moc víc jako neřekneme, protože toho člověka neznáme. Jenom je potřeba doufat, že půjdou stylem kvalitního sportovního ředitele a potom na to navázat dostatečnýma financema, který podpoří toho sportovního ředitele v tom, aby mohl vytvořit během pár let kvalitní tým, který bude třeba bojovat o Ligu mistrů a případně i třeba o titul do budoucna. Hlavně nakoupit kvalitních hráčů, no. No jasně, musí to být vždycky podpořený tímhle, no. Potom máme Európsku ligu 8 finále, tá sa vlastne už hrala, štvrťfinále už sa vlastne polovica odohrala, dnes keď to natáčame a vlastne druhá sa už odohrala tiež, respektíve, lebo dneska to nevíde. Yes. Čiže máme, ale postupujúci je Inter United, dneska sa hraje vlastne Shakhtar Basilej, Wolf Sevilla, vy už viete výsledky, každopádne ak ďalšie dvojice sú vlastne Inter sa stretne so Shakhtarom alebo s Basilejou, a United čaká jeden z dvojice Wolves a Sevilla. Tam asi k tomu nemáme čo viac povedať. Rysuje sa teoreticky v finále United alebo United Sevilla proti Interu. Tam to je pre mňa veľká šanca. Také vidím United Inter ako jedno z hodne možných očakávaných finále. No ja to by som tu Sevillu nezatracoval proti United. Ja určite ne, Sevilla je proste silná v evropské lize. Ale spíš z pohledu nějakého marketingového hlediska. Jo, United Inter by bylo krásné. No. Pojď desítku. Guardiola nefiguruje mezi kandidátmi na trenéra sezóny v Anglicku. Vedení anglické fotbalové Premier League zverejnil na své oficiální stránce zoznam nominovaných na cenu pro nejlepšího trenéra sezóny. Nie je mezi nimi Pep Guardiola, kterého tým City obsadil v konečné tabulce druhé místo. Mezi kandidátmi jsou Jurgen Klopp, Frank Lampard, Brendan Rodgers a Chris Wilder zo Sheffieldu United. Klopp priviedol Liverpool k ligovému titulu po 30 rokoch, tým zároveň získal v 38 kolách 99 bodov, čím vytvoril klubový rekord. Lampard, ktorý v lani v lete prebral kormidlo Chelsea, dovedol tým do Ligy majstrov a skončil s ním na 4. mieste v tabuľke. Leicester pod vedením Rodgersa bol dlho v prvej štvorke, ale nakoniec skončil 5. Wilderov Sheffield vstúpil do Premier League pred rokom, no okamžite sa etabloval medzi elitu a obsadil konečnú 9. priečku. To, že tam není Guardiola, souhlasím. Za mě je tam navíc Lampard. Určitě tam je navíc Lampard. Není o čem. Jako skončit čtvrtý z Chelsea není podle mě žádný zázrak. A naopak mi tam chybí Dyche z toho, z Burnley. Z Burnley. Ten jakože jednoznačně. Ostatní jména mi dávají smysl. Jak Roger, skvělá Wilder, robota, Wilder, skvělá robota, Klopp, vynikající robota. A ten Lampard je tam taky trochu natlačený s tím, že jakože kvázi urobil dobrú robotu s Chelsea skrz všetky tie ako veci, ktoré sa tam udiali, ale aby sme z toho padli na zadok, určite nie. To určite akože ne. Za mňa odehral, nebo odkoučoval kvalitní sezónu, stejne tak ako Solskjaer odkoučoval v úvozovkách
kvalitní sezónu, spíš tu druhou polovinu, ale nebo hlavně tu druhou polovinu. Ale nemyslím si, že Lampard jako něčím by si zasloužil být mezi čtyřma nejlepšíma trenérama, to jako to jako za mě určitě ne. To jako Burnley podle mě vynikající práce, jako zase kámo. Burnley prostě skončili desátý skončili teda až. Ale mají prostě o dva body míň jak Arsenal, ty vole. Burnley, víš co? A to mělo dvali trápenku trošičku, po té evropské ligy a potom všetko, no, ale no, teraz no, opět, no. Ty, to je neskutočné. Zase šli nahoru, kámo, to, jakoby ten Sean Dyche tam dělá fakt jako fantastickou práci, oni mají stejně budu jako Sheffield, že jo, mají 54. Arsenal 56 a potom je tady klasicky Wolves zase extrémně nahoře, 59. Prostě Wolves, ty vole, má stejně budu jak Tottenham, má jenom o 3 body méně jak Leicester. Takže Wolves, jako Nuno Espirito Santo. To je neskutočná robota, kterou on dává. Taky, takže prostě skočil před Arsenalem reálně, víš co. To jako je brutální. A mohu skončit. A už druhý rok, po sebe jsou myslím 7, ne? Minulý rok byli těž jako 7, 8 byli nakonec. Myslím, že minulý rok byli 8, ale já se podívám. Ne, taky byli 7, kam. Jo, protože Leicester vlastně tam nebyl. Byli 7, no, byli za top 6. Mm-hmm. Ale tam jako byli o dost, no. Ztráceli vlastně 13 bodů na United. Ne, sorry, 9. 9 bodů na United. 9 bodů na United a 13 na Arsenal. Ako ta prvá osmička, deviatka, možno desiatka týmov začína byť Premier League brutálne akože našľapaná a trošku mám pocit, že tá druhá desiatka zaostáva. Začína zaostávať. Nemáš ten pocit? Ako bodovo to možno tak nesedí, ale keď si pozrieš na tým ako Liverpool, City, United, Chelsea, Leicester, Spurs, Wolves, Arsenal, potom máme ešte Everton, OK 12, ale vieme, že oni pôjdu hore. Do toho nějaký Sheffield, tak fakt ta prvá deviatka je taká jakože brutálně kvalitná. Jo, jo. A ten jenom otázka je, jak do budoucna na tom bude třeba Sheffield. Tak Sheffield by se tam jakože OK moc nedával, ale to Burnley už tam můžeme dávat podle mě. Jako už několikátý rok v řadě se jim takhle daří. Měli tam jenom jeden výpadek, jak se říkal, s tou Evropskou ligou, ale jinak se jim daří, no. Protože když si vezmi, prostě Bournemouth zostupil, má 34, potom Aston Villa iba 35, West Ham 39. A sú tam ako podľa mňa veľká priepasť medzi nejakým tým 10. a 13. miestom. 10-11 bodov. Mm-hmm. Aj ambíciami proste porovnávať Wolves s nejakým Crystal Palace, to nejde. No to vôbec no. Jako Palace podľa mňa příští rok se stoupí. Tam je to je podľa mňa hodne pravdepodobné. To s tým odejde Zaha a podľa mňa se stoupí. A to nie, že by Zaha mal nejakú vydarenú sezónu. No ale furt to prostě tam Zaha, že jo. Jakože, víš, tam jako nejlepší střelec celého týmu je IF, ty vole, který má 9 gólů. A Zaha má 4 teda, ale... Je to tak. Ale už je to jenom tím, že ten Zaha prostě ti udělá ten rozdíl, on to není jenom o těch gólech. On zase na sebe naváže hráče a tak dále. Takže tak. No, máme tady poslední téma a to je, že Sarri byl odvolaný. 61-letý kouč, jenž má za sebou působení v Neapoli nebo Chelsea, přišel do Juventusu na začátku dohrávaného ročníku, načiž s ním získal 9. po sobě jdoucí titul. Na evropské scéně to však bylo horší, načiž staré dámě vystavil stopku již v 8. finále Ligy mistrů Lyon, kterému po výhře v domácím utkání stačila venku porážka 1-2. Vedení italského celku se následně rozhodlo, že Sarri ho odvolá z funkce. Juventus oznamuje, že Maurizio Sarri byl odvolán z funkce trenéra. Chceme poděkovat trenérovi za napsání další úspěšné kapitoly v historii Juventusu, pro který získal 9. po sobě jdoucí titul, což bylo vyvrcholením jeho osobní cesty v italském fotbale. S hledáním náhrady se však Juventus příliš dlouho nezdržoval, když do uvolněného křesla jmenoval Andreu Pirla, jenž měl původně od nové sezóny vést rezervu turínského celku. Pro bývalého záložníka, jenž za Juventus nastupoval 4 roky v závěru kariéry, půjde u první trenérské angažmá. No, to, že Sarri odešel, absolutně dává smysl, souhlasím s tím a já jsem ani nebyl pro, když v moment, nebyl jsem pro v momentě, kdy byl vlastně povolaný. Takže okay. To, že Sarri jako je pryč a úplně... Já s tím úplně nesouhlasím, ale... Prosím? Já úplně se Sarriho odvoláním nesouhlasím, ale... Nesouhlasíš se Sarriho odvoláním? Absolutně. Ty bys ho tam nechal, jo, reálně?
tak s tým kádrom, čo má, po tom, čo zdedil po Allegri, s tým, čo tam hral Allegri, prejsť na Sarriho je podľa mňa niečo diametrálne odlišné. A keď ti prezident klubu povie, že ich ambíciou je vyhrať Ligu majstrov, že to je ich proste cieľ číslo 1 a povolá tam Pirla, proste manažera, respektíve ešte futbalistu, poviem, ktorý v živote netrénoval, a oni idú vyhrávať Ligu majstrov s manažerom z nula zápasmi odkaučovanými, možno okej, nejaké má, neviem ani teraz popravde, nespomínam si, že by niekoho kaučoval Pirlo. Ne, je to jeho prvý angažmá. No, je to jeho prvé angažmá a oni idú vyhrávať Ligu majstrov s človekom, ktorý neodkaučoval jeden zápas, proste dajú ho tam iba ako nejakého, nejakú figurku, proste čo očakávajú od Pirla? Absolútne nič. A proste to nie je Guardiola, ktorý už aspoň trénoval rezervu alebo niečo, proste je to úplne neskúsený človek, dostane tým, ktorý je absolútne, ale že totálne v sračkách, a my ideme čakať, že Pirlo figurka, brutálne kvalitný futbalista, nám teraz ide vyhrať Ligu majstrov. Ako, to je taký ťah, no absolútne s tým nesúhlasím. A ako som už aj vravel, ja som dával aj vo svojom videu, že máš Allegriho, potom príde Sarri, niečo úplne odlišné, dostane tým, aký má, proste má tam totálnych tragédov a teraz všetci budú čakať, že Juventus bude ty kokso hrať, neviem aký futbal. Absolútne šialenstvo. Ja s tým souhlasím, mne v Juventusu... nebo takhle, ještě k tomu doplním, že i Zidane trénoval rezervu Realu, že to nebylo tak, že by přišel, ale aspoň tu rezervu trénoval. Já úplně takhle, k tomu Pirlovi se ještě dostanu, ale já souhlasím s tím právě Sarrim, že, nebo takhle, souhlasím s odvaláním Sarriho, jednoznačně. Za mě jednoznačně musel odejít a okay, za první věc, prosím? Že já ne, ale podělej. No, první věc, on neměl být ani povolaný. Protože za mě tohle je přesně ukázka toho, že v klubu chybí jako koncepce. A se vším jako respektem k tomu, co tam třeba dělá Pavel Nedvěd a tak dále, tak pro mě osobně nemůžeš prostě po Allegrim vzít Sarriho, když máš v záloze jednoho kreativního hráče, který je kraníč. Počkej, než teda skočím, ty ho můžeš, můžeš ho nahradit. Akože Allegriho Sarrim, můžeš ho nahradit. Ale ty nemôžeš potom od Sarriho očakávať, že on ti za rok urobí, ja neviem, druhý Neapol, ktorý kedy trénoval. To proste nejde. Ty nemôžeš po Allegrim chcieť od Sarriho, aby ti predviedal po roku to, čo urobil niekedy v Neapole napríklad. To absolútne nejde. Oni tam Sarriho povolali len preto, že je to Talian, chceme talianského manažera, jebneme tam Sarriho. Ale proste ty nemôžeš chcieť od Sarriho krásny futbal, ktorý predvádzal v Neapole, po tom, čo tam mal akože Allegri a s tými hráčmi, ktorých tam má. To absolútne nejde dokopy. A v tomto ja absolútne nesúhlasím s odvolaním Sarriho. Súhlasím iba v tom smere, že ak proste, ak tam brali Sarriho len tak, a vezmeme teraz Sarriho, veď je to Talian, OK, ja s tým súhlasím. Ale oni sa reálne nepozreli na to, že ty vole, Allegriho máme, starinúci kádr, nemáme tam nikoho kreatívneho, behavého, blablabla, tak dáme tam niekoho iného. Oni proste... mali jedného manažéra, úplne odlišného, dali tam úplne druhého a čakali, že teraz Sarri im tam urobí, ja neviem čo. Absolutný otras. Jako tohle je dlouhodobý problém spousty klubu a to se bavíme o Juventusu, který to je prostě obrovský klub a i tak se stane něco takového. A to není, že teďka to kritizujeme, my je kritizujeme, oni stejně vyhráli italskou ligu. Takže víš, že kdybych teďka přišel za někým, nebo byl by tady s náma někdo, kdo vyhrá, nebo zvedení Juventusu, tak by nám řekli, jo, ale my jsme vyhráli italskou ligu. A to je samozřejmě jako pravda, já to chápu. Ale to je jenom, prostě to už jsme říkali, že furt ten kádr Juventusu je o něco výš než ostatní. Ale není možný čekat, že s tímhle kádrem vyhrou Ligu mistrů. To je nemožná věc. Tam musí přijít velký změny, aby ji vyhráli. A to i když mají Ronalda, který je totálně rozdílový, tak stejně ani tak to není jako možný s tímhle kádrem, protože tam jsou dlouhodobý problémy. A to je jedna z těch prvních věcí, že to je jako kdyby v City odejde Guardiola za rok a oni vzali Simeoneho. No přesně, a to ti vravím. Víš, a to je jenom ten point toho, máme velkýho manažera a veme jinýho velkýho manažera, protože Simeone je úspěšný. Je ceněný i veřejností, má za sebou jasně velký úspěchy a je to top trenér. Ale tam není o tom, jestli je to top trenér, ale
jaká je filozofie toho trenéra a jak dokáže navázat na předchozího trenéra, protože dejme tomu, kdyby šel Guardiola teďka do Atletika, tak on s nima on s nich dokáže udělat brutální tým, ale bude mu to trvat třeba 3 roky. Víš, že on to dokáže, to není o tom, že by to nešlo. Jenom je potřeba počítat s tím, že ten přechod první rok až dva nebude příjemný. A to úplně tohle stejný se mohlo dít. Takhle, já mám primární problém se Sarem, že já ho neberu jako top kouče. Jo. A to je asi ten jako největší problém, proč já jsem ho vůbec nechtěl do Juventusu, ani jsem neuvažoval o tom, že by mu ten kádr přizpůsobili v Juventusu. Mm-hmm. Jo, to je asi ten první problém, že já jsem Sariho viděl, jakým způsobem pracoval v Chelsea a absolutně nesouhlasím s tím, že tohohle člověka bych dával na úroveň Pochettina, Guardioli, Allegriho a tak dále, fakt těch jako top trenérů, Klopp samozřejmě, Zidane, jo a tak, ale to jako 100% ne. Ale beru ho jako kvalitního trenéra pro nějakej, za mě pro Sariho Neapoli ideální tým. Nějaký menší tým, který by možná chtěl vyhrát ligu, ale není to prostě ten hlavní favorit, protože za mě Sarri to absolutně nezvládl v Chelsea a za mě to nezvládl, ok, vyhrál tu italskou ligu, ale za mě to nezvládl ani jako v tom Juventusu. To je jakoby, nebo takhle, nechci říct, že to úplně nezvládl v tom Juventusu, protože vyhrál titul, ale nezvládl ten kádr jakýmkoliv způsobem posunout výš. A za mě tam zase byly výš takový ty rozhodnutí, že tady ti hraje Higuain v útoku, Dybala sedí v některých zápasech dokonce. Víš, a bylo to takový, že nejsem prostě fanoušek toho Sarriho. Fakt jako ne, minimálně. Určitě to na začátku bylo, že on dokonce se Dybalu predaj a tak dále, ale podívej se na druhou stranu, že na konci našel tomu Dybalovi místo, Dybala se stal nejlepším hráčem Serie A, respektive jakože MVP, a našel mu to miesto tam. A pomaličky tie kroky jeho akože boli, akože bolo vidno, že to pomaličky nejak to nachádza tam, vieš. A neverím tomu, že Sarri chcel, aby prišiel Deširio s Danilom, aby tam hrali. To je podľa mňa vo vedení. A podľa mňa Sarri robil tie kroky postupne a teraz sa všetci idú z toho postať, že prišiel Pirlo a že už sa riešia čistky, s kým počíta, nepočíta. Tie čistky by prišli aj pod Sarrim. Proste to, že odišiel Matuidi do Interu Miami, to by odišiel aj tak. Proste on nemá miesto v Sarriho futbale. A takisto ďalší futbalisti. Ale teraz sa idú všetci z toho posrať, že prišiel Pirlo, nejaká osobnosť, charizmatický proste človek, a teraz sa ideme posrať z toho. Šanca, že Sarri vyhrá Ligu majstrov s Juventusom ďalší rok, je 3-krát väčšia ako to, že ju vyhrá Pirlo ďalší rok. A o tom akože absolútne nikto nepresvedčí. Tak to já s tím nesouhlasím teda. Jako já nejsem fanoušek Pirla jako hlavního trenéra, nebo spíš nevím, co mám od něj očekávat, je to taky krok jako do neznáma, ale za mě má teda Juventus jakože větší šanci to vyhrát s Pirlem než se Sarrim. Já bych absolutně nevěřil tomu, že Sarri dokáže, že Sarri v životě dokáže vyhrát Ligu mistrů, tomu absolutně nevěřím. To je, jako Sarri je podle mě totálně nepraktický trenér do takovýchhle soutěží. Já nevěřím absolutně Pirlovi. Takhle, já nevěřím asi, že se to stane, ale jako dal bych větší šanci tomu Pirlovi. Ne z pohledu dlouhodobí nějaký koncepce a tak dále, ale právě v těchto soutěžích jde hodně o to, jaký ten trenér má vliv, jaká je osobnost a tak dále. A ty v momentě, když tam máš Ronalda, tak už máš z části vyhráno. A teď jenom postavit i ten zbytek týmu, aby fungoval, ale už jenom s Ronaldem máš prostě jasný, že on vždycky zapne vyvěřazovací části Ligy mistrů, vždycky. A teďka jenom, aby fungoval i ten zbytek. Ale akože čo čakaj od Pirla? Mali tam nejakú koncepciu pod Allegrim, teraz tam bol rok Sarri, on tam zavedol niečo úplne iné, teraz tam príde Pirlo a on, čo teraz on bude hrať akože? To sa vie? To nikto neví. Proste absolútne krok do neznáma, taký populistický ťah zo strany Juventusu, dáme tam populárneho futbalistu ako manažéra, nikto nevie čo, nikto nevie ako, proste potapajúci sa aj nejaké slamky chytá, že skúsime, možno nám to vyjde. Ja neviem, že im to nevyjde, možno im to vyjde. Ja neviem, že nie. Ale keď im to nevyjde, tak absolútne sa nikto nemôže čudovať a len to krásne, hruba čiara za krásnou érou Juventusu, pretože tento ťah môže skončiť pekne, že fakt ten Pirlo im tam urobí zmeny, respektíve vedenie športového úseku im tam nakúpiť nejakých dobrých futbalistov a Pirlo to nejako iba dokáže celé odkaučovať. Môže to skončiť a takto, ale absolútne by som sa nečudoval, keby Pirlo nebol ten človek, ktorý naštartuje novú éru Juventusu, ale ktorý urobí za úspešnou érou hrubú čiaru a že toto tu je len taký posledný výstrel do tmy.
že dáme tam někoho populárného hrubačiara a bude musí přijít fakt nějaká razantnější změna v športovém úseku Juventusu. Protože angažovat neskúseného Pirla, keď chceš vyhrať Ligu majstrov, prostě prezident klubu ti povie, chceme vyhrať Ligu majstrov a on tam po roku nějaké koncepčné práce, respektive ok, nebol akože nějaké zmeny filozofie a tak ďalej, tam dá úplně někoho cudzího s nulovými skúsenosťami a on verejne povie, že chceme vyhrať Ligu majstrov. Má tam Ronalda možno na 2 roky, možno na rok, na 2. A dá tam úplně neskúseného Pirla, ktorý neodkaučoval jeden profesionálny zápas. A on verejne povie, že Liga majstrov je priorita. To sú úplne, to sú dve odlišné veci. Ja s tým souhlasím s tým, co ako říkáš. Ja s tým akože souhlasím. Je to určite obrovský risk, ale... Ako keď to vyjde, bude to krásne, ale jo. Na základe čoho ho tam angažovali? Na základe akej práce? Na základe čoho? Ako urobil prezentáciu v PowerPointe, že takto chceme hrať, toto chceme robiť, ale ja si to neviem predstaviť. No, takovým, podle toho, co jsem jakoby poslouchal různý jako zahraniční podcasty s tím, jak sice to v menších klubech, ale jak probíhají pracovní pohovory, tak přesně tímhle stylem to jako funguje. Ty si vlastně připravíš jako několika stránkovou prezentaci, co od toho klubu očekáváš, jakým stylem by ses chtěl prezentovat, jaký jsou tvý cíle, s jakýma hráčima počítáš, který hráči by podle tebe mohli být klíčový a tak. Prostě tak prakticky to, co my řešíme tady v podcastech, tak to stejný vlastně, nebo hodně podobné věci se řeší na tom, když manažer chce jít nebo jde do nějakého klubu na pracovní pohovor. Prakticky ukazuješ tam tvoji myšlenku toho, jak si myslíš, že by ten klub mohl fungovat, jakým stylem by se mohlo hrát a tak dále. Samozřejmě mám to jenom z týmu, manažer, se kterým jsem to viděl, tak byl v druhé anglické lize, potom tam byly nějaký z belgické ligy a tak dále. No ok, ale... Akože... Ale ale myslím, že ten point bude hodně podobný jako ve všech, i v těch ostatních klubech, že to nebude zas tak moc jako jiný, prostě jenom se připraví kvalitnější prezentace, ale jinak si myslím, že to bude hodně podobný. A teraz si představ situaci, že přijde Pirlo a pově, já Artura nechcem. Čo akože potom? Čiže teraz tam bude dávat na sílu, lebo stál 90 milionů? A nadrobe si všetko, o čom akože má nejakú predstavu? Hele, podľa mňa Artur, ať už by ho chtiel, nebo ne, tak Artur by 100% v Juventusu hral. No hele, bo keď sa pozrieš na ostatných kolegov, ale nemusí to byť vyslovene ten štýl futbalistu, ktorého Pirlo bude chcieť. To, že bude hrať teraz, lebo bude kvalitatívne o 3 levely vyššie ako Kedira, je OK. Ale vyslovene to nemusí byť hráč, ktorého Pirlo v dlhodobom horizonte bude chcieť. A kľudne sa môže stať, že ak by prebehla náhodou nejaká obmena, Pirlo by ostal a že sa tí hráči pretočia, dajme tomu, odídu už Kedira, Matuidi, Rabiot, Ramsey, odídu tí hráči a že prídu noví hráči, ktorí chce Pirlo, tak Artur môže byť vlastne ten posledný najkvalitatívnejší, akože s najväčšou kvalitou, ktorého Pirlo nechce. Jako spekulujem už, jako já osobně tomu moc nevěřím. Artur je vynikající fotbalista a momentálně je to nejlepší záležník. Kamaj Kante je vynikající fotbalista a po carým naběhoval do 16. Ale to je úplně, ale co chceš dělat s Arturem? Tam nemůžeš s ním, s Arturem, co chceš vymýšlet jakoby s Arturem. Artur prostě je technický střední záložník. Stejně to je prostě post, jakoby... OK, u Kanteho je to něco jiného, ale to je styl fotbalu, jakým chtěl hrát Sarri, který je totálně specifický a Kante byl nejlepší defenzivní záložník na světě, ale Sarri tam potřeboval někoho kreativního, tak kvůli tomu Kante ho potom přesunul na jinou pozici, ale Artur není tak specifický, to je prostě normální, když to řeknu, prostě klasický střední záložník, který ti může, prostě bude hrát toho středního záložníka, jako z něho nebudeš dělat defenzivního ani ofenzivního záložníka. Nebo možná defenzivního z něho můžeš udělat, jo. Teoreticky by to taky šlo. Ale víš, že tam nemůže přijít tak diametrální změna, jako u Kanteho. Chápu ten příklad, ale je to jako hrozně extremistický případ, který prakticky
u Artura se ani nemůže stát, protože co by si chtěl udělat s Arturem, aby to nefungovalo? Dobře, kdyby ho dal na křídlo, jak to fungovat nebude. Okay. Ale asi ho nebudeš dávat na křídlo, víš, jakože co s ním chceš udělat takovýho tak specifického, aby to reálně nefungovalo a Artur byl špatný hráč? Nebudeš to chceš postavit tak, jako když si například to malo postavené ACčko, keď tam bylo Pirlo? Mm-hmm. Že byl Pirlo šestka, tvoriva a před ním byli dvaja Buráči, Ambrosini, Gattuso například? Mhm, tím stranem by to šlo, ale furt by z toho Artura mohl udělat tu šestku. No, to nemá jako daleko. Akože teoreticky ano, ale či ale už je, ale to, už že... je... No, jenom jsem chtěl říct, že to už je jakoby, tohle zrovna dává smysl, že to je jako tam dobrá myšlenka, že by jako chtěli hrát. Na druhou stranu, a potom hostem. Si pověš, ty vole, Jorginho nehraje v Chelsea, absolutně, 100% odjde, je to Talian, je to vynikající futbalista. Nehraje to tam bude podat. Tak Jorginho nehraje posledné zápasy v Chelsea. Počkej. Tak tam se už je takmer jasné, že prostě Jorginho odjde. Tyve, tak to jsem asi nezachtěl, protože já to jsem se koukal ještě jak předtím, tak Jorginho normálně hrál, tyve. Hraje, ty vole, normální. Poslední 4 zápasy odehrál všechny full, 90 minut. A po karanténě hrál? No, měl tam část, jakože... Lebo ty vyjadrenia prostě Lamparda byly také všelijaké. Hmm. Hele, měl tam 4 zápasy, kdy Watford, West Ham, City, Aston Villa nebyl vůbec, jakože nehrál ani minutu. Ale jinak prostě, jakoby jak začala... Kdy se obnovila? Jo, hele, obnovila se ta karanténa, jo... Uhum, a on nehrál. První 4 zápasy nehrál, jak byla ta karanténa. Ale pak dalších 5 hrál v základu a celých 90 minut. Kromě Wolves. A s Arsenalem taky 90, s United taky 90 v FA Cupu. Tak to mi potom už mě ušlo. Já jsem mu na tom, že ty vyjadrenia Lamparda po té karanténě byly také, že Jorginho nehrá, lebo nepovedal, že je zraněný, alebo něco prostě, něco tam bylo. Jo, jako fakt tady nehrál, po té karanténě fakt nehrál. Začala karanténa, on první 4 zápasy nehrál, ale potom prostě zase začal hrát zpátky v základu. A hlavně, jakože tohle mě hodně zarazilo, co jsi říkal, protože mě právě asi pamatuju zase, že Jorginho, když hrál, tak byl tam vidět prostě velký rozdíl, když hraje a když nehraje. Chelsea pak úplně kontroluje mnohem víc hru, no. Jo, určitě. Hlavně, no a celý rok hrál jako v základu, že jo. Tam byla jenom ta krátká část po karanténě. Má 31 zápasů v Premier League. Mhm. Jo, ten konec mi fakt ušiel, to je to, no. Mi ušlo, že hral tam 4 posledné zápasy celých 90 minut. Yes. To mi jako ušlo, na druhou stranu... No vlastně 6, pokud počítáš i FA Cup, jako semifinále a finále FA Cupu, posledních 6 zápasů měl 90 minut. Ok, jo, tak to potom okay. Jo, to mi trošku potom neuniklo. Každopádně point. Blize, jenom ještě, sorry, ještě, že on má víc, co on má celkově za sezonu 3500 minut odehraných. Jo, akože veľa. Já jsem to tak stále bral, že on po karanténě nehral. Tie posledné fakt 4 zápasy mi ušli v lige, že tam nastupoval už pravidelne. Ale viem, že proste vyjadrenie Lamparda bol také, že no nehrá, lebo neviem čo, všetko na lavičke bol, ale nehral. A už mi to nejako ostalo takto v hlave. Každopádne len ten point, že proste, dajme tomu, môže získať Jorginha za 50 mega, pretože povie si Lampard, že on chce Havertza, defenzívne bude behať Kante, Jorginha tam nepasuje. Pirlo povie, ty vole, tak môže mať na tej pozície 6 Jorginha za 40 mega a na čo tam budem dávať Artura, ktorý tam neodohrá ani zďaleka tak dobré ako Jorginho. Napríklad. Ja neviem. Jo, určite to je možný, ale Arturovi je furt 25 a ty ho za stejnou částku pořád prodáš. Minimálne za tých 50 mega určite. Určite sa najde zájemco o Artura. Jakože ja Artura cením hodne vysoko, co se týče jeho individuálnych kvalit. Takže tohodle bych sa jako fakt nebál. Víš, to není jako... A chápu, že je to zase taký krok proste, že kúpiš tam hráča za 90 alebo za koľko dokopy mega s výmenou do toho Pjaniča. No. 90 dokopy to bylo? Alebo koľko nevím, to, bolo? Nevím, to je jako 90, je úplně šílený. To tam, prostě to byla výměna za Pjaniče plus nějaký malý doplatok. No. OK, no. Výměníš hráča, zastav nebude pasovat, zastav dáš nového, no prostě. Já vím, ale proč řešit, že tam nebude jakoby pasovat, já jako nechápu já ten smysl. Že nebude pasovat, ale my se bavili o tom, že stále nevíme, co tam chce hrát ten Pirlo a že přijde ještě Artur předtím, jako se Pirlo oznámí. Hele, to byl takhle. Příchod Artura byl primárně finanční krok, to už jsme řešili v tom podcastu Barcelony, že Juventus měl stejně jako Barca problémy. Finančně.
Ale já i tak, jakože tohle je podle mě úplně na sílu hledání nějakého problému, protože já v tom Arturovi nevidím jakože to, že... Nevím, dejme tomu, Jorginho je specifický fotbalista. Jo, určitě u něj by se o něčem takovýmhle, co říkáš, dalo uvažovat. OK, tam bych řekl, OK, je to hodně specifický fotbalista, dobře. A... Teoreticky i u Kanteho, taky specifický fotbalista hodně. Ale jako něco takového u Artura podle mě úplně odpadává, protože on je jako drtivá většina záložníků a prostě ty tam potřebuješ nějakého takového hráče. Pokud nechceš hrát totálně specifickým stylem, dobře, pokud bych chtěl hrát to, co se hrál ještě za něj jako v ACčku, kdy on byl defenzivní a byl tam, tuším, že Ambrosini s Gattuzem a jo. pak ako, kaká nahoře. Nelem, že tak nechce hrát, alebo že tak bude hrát, alebo něco. Já sám akože len zamýšlám, že čo keď, akože chápeš ma? Já to chápu, ale tohle je za mě jakože, nevím, co s tím, do tohohle bych se vůbec jako nepouštěl, protože Artur prostě Juventus má problémy, že nemá kreativní záložníky a celkově má přestárnutý kádr. Artur je kreativní a je mladý, takže jako jakýmkoliv způsobem kritizovatelné přestup je podle mě jako... Akože já ho nekritizujeme, sám zamýšlám, že čo ak nebude vysloveně futbalista, který bude pasovat k Pirlovi. Tak už, máš, už máš prostě zase další nějakou tuto. Ne, jako takhle, Juventus má spoustu problémů, ale tohle podle mě jako není jako jeden z nich, no. Mm-hmm. Takže abychom to nějako zhrnuli, jsi za odvolání Sarriho? Ano, určitě. OK. A jsi za to, že angažovali Pirla? Ne, tak úplně. Ne, takhle, úplně to neodsuzuju, ale jsem spíš 30% ano a 70% ne. Mhm. OK. Dajme tomu. Já už skrz toho, že ho angažovali, tak si myslím, že ho mali dať čas na to, aby si tu svoju filozofiu tam vytvoril. Ale já absolútne chápem tomu, že ako a prečo ho neangažovali. Oni ho neangažovali kvôli tomu, že má nejakú filozofiu, ale oni ho angažovali kvôli tomu, že je voľný, je to Talian, tak ho tam dáme. Ale nejaký hĺbší pohľad na to absolútne neurobili. A z tohto pohľadu to akože akceptujem, že ho vyhodili, pretože oni ho nebrali ako trénera, ktorý tam má vštiepiť nejakú novú filozofiu, ktorý oni veria, že bude úspešná, ale oni ho tam dostavili iba ako nejakú figurku. Mm-hmm. Proste Juventus si nepovedal, OK, ideme hrať Sarribal, dáme tam Sarriho, dáme mu 2 roky, vyhodí tých proste nekopov, čo tam máme, nakúpi nových futbalistov, privedie si tam svojho nového Jorginha, nového útočníka, krídla, neviem hocikoho, ale oni to urobili vyslovene iba ako figurku. Z tohto pohľadu to chápem, rozumiem tomu, prečo ho vyhodili, pretože nesplnil to, čo očakávali, ale jak som povedal, proste keď angažuješ Sarriho, musíš mu dať podľa mňa čas a musíš veriť tej jeho filozofii, o ktorej proste museli vedieť, že ju má. Mm-hmm. A museli tiež vedieť, že proste s Kedirom, Rabiotom a neviem s kým, koho tam ešte mali, že tú filozofiu proste nebude schopný akože realizovať. Čiže z tohto pohľadu absolútne nesúhlasím s tým, že ho vyhodili a ako som už viackrát povedal, nesúhlasím s tým, že keď verejne vyhlásiš, že chceš vyhrať Ligu majstrov, že tam angažuješ Pirla, ktorý v živote neodkaučoval jeden zápas. To nejde. Jo, to dáva smysl, s tým súhlasím. Ale nevravím, Pirlo môže prekvapiť, ale sú to úplne názory, ktoré sa rozchádzajú. Vravím, Pirlo môže byť úspešný, ja mu to budem prijať, ja fandím Juventusu, aby sa z toho dostali, ale nedáva to podľa mňa absolútne žiadny zmysel. Chcieť vyhrať Ligu majstrov a dať tam niekoho, ktorý neodkaučoval ani jeden zápas v sérii. Jo, je to takový složitý jako rozhodnutí. Na druhou stranu já asi nemám s tím úplně jako takovej problém, protože Pirlo byl vždycky extrémně inteligentní fotbalista i inteligentní člověk. A viděli jsme to už u jiných případů, jako byl třeba ten Zidane, měli něco odkoučovaný, ale ne, jak říkám, nebyl bych pro, já takhle, lepší varianta podle mě, aby aspoň 2 roky trénoval tu rezervu a potom OK, ale takhle je to podle mě taky hodně brzo, ale za mě určitě lepší, než aby tam zůstával Sarri. Já nejsem prostě fanouškem Sarriho a v momentě, kdy chceš Sarriho, potřebuješ minimálně 2 až 3 roky na přestavbu kompletně celého kádru. No a pokud na to půjdeš... presne ja narážam. Na to presne ja narážam. Mm-hmm. Že už bol nezmysel tam dávať, keď nerátali s tým,
že čo on hraje a ako hraje. Proste Sarri je proste tvrdohlavý manažer, ktorý bude hrať silou, mocou to, čo chce hrať on. A on sa nebude meniť, nebude prispôsobovať a preto mi to príde absolútne šialené ho tam dať a nedať mu čas na to, aby on tam tú svoju robotu urobil. A ja verím tomu, že ak by mu ten čas dali tú jeho robotu tam urobiť, že on by tam tú robotu urobil. Nevěřím tomu ani z 1%, že by dokázal vyhrát Ligu mistrů. Absolutně ne. A věříš tomu, aby tam dokázal vybudovat kvalitní kádr, který by omladil a hrál pěkný fotbal? Tomu určitě věřím, ale nevěřím absolutně, že by ani během 3 nebo 4 let dokázal vyhrát Ligu mistrů. Prostě já nemám v Sarriho důvěru jako v trenéra. Tohle byla jeho první trofej, víš co, kterou kdy jako vyhrál. A vlastně jediný jeho úspěšný angažmá byla Neapol a to ještě byla úspěšná asi 2 roky? Tři, pak odešel. Jo. Jasně, může se říct, že Pochettino taky nebyl tak jako úspěšný, jenomže v první řadě on to dokázal jakoby v Premier League, kde nemáš jednoho silného soupeře jako Juventus, ale máš tam 5 prostě silných soupeřů. Jo. Víš co, reálně... Neříkám, že nedocenuju práci Sarriho v Neapoli, jo. Udělal tam výbornou práci, ale... A reálně, kdo byl tehdy konkurent, kromě Juventusu? Inter, totálně úplně v hovnech. AC, úplně v hovnech. Řím, taky nic jako extra. Tam reálně fakt jako nikdo, prostě vůbec nikdo nebyl. 2 roky asi a je z Řím, vysoko hodně. No. A to je jakože všechno, víš co. A to je právě o tom, že potom přišel do Chelsea, tam mě absolutně nepřesvědčil, tam jakože v Chelsea vůbec, to jakože podle mě to bylo tragédie, to co předváděl jako v Chelsea. Sorry. A já absolutně nejsem přesvědčený o Sarrim. Já jako souhlasím, kdyby šel do týmu jako je Valencie, nebo zpátky Neapol, nebo Wolves, nebo teoreticky dokázal bych se představit v Dortmundu, v Lipsku a tak dále. Úplně v těchto týmech jako určitě a pro tyhle týmy ideální. Pro týmy, který mají filozofii a dlouhodobě chtějí něco budovat, ale jejich cílem není vyhrávat velký trofeje. Tak v ten moment vidím prostor pro Sarri. A nemyslíš si, že Juventus by, že Juventus aktuálně ani nemá akože v úvodzovkách právo na to pomýšlet na Ligu majstrov? Protože oni OK, môžu mať Ronalda, ale čo zvyšok? Jakoby mají nárok. To je niečo tak, ako keby... No ako vieš, ako myslím, že na to prostě jednoducho kvalitu nemajú. Či je tam Sarri, alebo nie je tam Sarri. Jasne, ale... U jiných trenérů věřím, že s pár personálníma změnama je to možný. U Sarriho nevěřím ani, že s personálníma změnama je možný, aby tu Ligu mistrů vyhrál. I kdybys ten tým vytvořil podle sebe, nevěřím tomu, že je schopný vyhrát Ligu mistrů. Možná mě přesvědčí, možná i za 5 let vyhraje. A možná se změní. Ale nevěřím tomu, že Sarri během následujících 3 let vyhraje Ligu mistrů. To by prostě musel trénovat to, no nevím koho. Tak já nevěřím, že vyhraje Juventus do 3 roků. Nech tam vidí hoci kdo. To je otázka, to je, jako teďka říkám taky, že ne, ale v momentě, kdy se tam koncepčně něco změní, tak je to podle mě úplně reálný. Mají prostě ten základ v podobě, už jenom to, že je tam právě Ronaldo, Dybala, mají kvalitní obranu, mají dobrýho golmana. Teďka a nemyslíš právě, že Sarri byl ten, který tam tu koncepci mohl dať? Ale on tam nedal koncepci, která mě se líbí, on tam dal koncepci takového budu druhý Guardiola. To je... Ale aspoň nějakou tam dal. Aspoň nějakou, ale za mě chceš vyhrát Ligu mistrů. Zvlášť, když máš prostě v týmu Ronalda, tak to ne... Za mě už ten příchod Sarriho byl nesmysl. Jako nejsem fanoušek Sarriho, říkám to od začátku. A už takhle jako prostě vyhodili vlastně jeden rok Ronalda. A Ronaldo tady už nebude jako dlouho a oni mají obrovskou šanci to vyhrát s Ronaldem teďka. Takže plýtvat a tady dělat koncepci Sarriho. Já věřím tomu, že by vyhráli ty tituly v Itálii. To jakože určitě jo. Ale nevěřím tomu, že by prostě vyhráli tu Ligu mistrů a podle mě je obrovská škoda, prostě Ronaldo přišel kvůli tomu. No ale Ronaldo tam už přišel a už ten tým byl tragický. Paradoxně. Jasně, ale protože... Šel brutálně dole. Jo, šel, ale to je právě kvůli tomu, že tam nepřichází žádný další změny, které měly přicházet a jako jediná změna bylo vlastně zhoršení, to bylo, že přišel Danilo a odešel Cancelo. Potom ti tam přišel prostě dobrý, přišel ti tam Rabiot, zase hráč, který prostě nic extra, přišel ti tam Ramsey zadarmo, jo. Takže
Takže to vravím, že za mňa absolútne Juventus ani v úvodzovkách fakt nemá právo na to pomýšľať na Ligu majstrov, pretože fakt nemajú tú kvalitu. A neverím, že ju vyriešia tromi hráčmi. Čtyřma, jo. Věřím tomu, že když přijdou čtyři kvalitní hráči, respektive Artur plus tři, tak, že mají šanci o to zabojovat. Protože ty nemusíš mít dokonalý tým. Mhm. Věřím tomu, no, potřebuju 100% dvou krajních beků. Pravýho beka. To jsme se bavili minule, já jsem se Sandrem v pohodě. OK. Pravý bek. Křídlo, levý, ale jakože top úplně. A potom střední záložník ještě jeden. V ideálním případě dva střední záložníci, ale pokud nepůjdou dva, tak aspoň jako jeden, ale fakt jako nějaký top střední záložník, no. A máš relativně OK základnu jedenáctku. No jasně, samozřejmě máš problém na lavice a tak dále, ale kamo, ani Bayern není prostě ideální. Však Bayern hraje v základu s Komanem, ty vole. A momentálně jsou prostě nadupaný brutálně, že jo. Víš co, takže Paříž zase nemá levýho beka prakticky. Jo, takže... Ako tak ideálny tým hľadať to je akože nemožné, však je na nič niečo, ale... Práve. Otázka, či je to tak kvalitné, že by to dokázalo konkurovať tým ostatným týmom. Ja tomu verím, že měl bys tam, pokud bys měl tú ofenzívnu ako trojku Ronaldo, Dybala plus ešte jeden fakt produktívny fotbalista. Otázka kto? Taky mě nenapadá, tak teďka víš, že teďka jsme se o tom začali to bavit, nenapadá mě teďka jméno, museli bychom se na to podívat a hlavně zvlášť v Juventusu je potřeba citlivě nad tím přemýšlet i s ohledem na věk, nemůže to být prostě nikdo starý. Tak já jakože už víš, už máš jako dobrou nějakou tu kostru, já bych byl pro návrat Cancela na pravýho beka a potom nějaký jakože střední záložník, ale určitě ne styl Artur, ale protože takhle Artura tam potřebovali, ale ještě podle mě je potřeba někdo, kdo je kreativní, ale víc s tahem na branku, kdo prostě bude dávat finálky, něco na styl Bruna. Mm-hmm. Takže takovýhle hráč tam podle mě chybí, protože jim extrémně chybí jakákoliv kreativní síla dopředu. A potom ten třetí záložník klidně může být třeba ten Rabiot anebo Bentancur. Asi skoro. No. A to už je za mě jako v pohodě. Víš, že bude záloha Bentancur, Artur a nějaký jiný hráč, který bude primárně se tlačit. Stále si myslím, že to je tým, který dokáže konkurovat, dajme tomu Bayernu v další sezóně, alebo City, alebo Liverpoolu. A ani tak. Jako dále. Asi ne, ale v dlouhodobí lize ne, v lize mistrů je to možný. Věřím tomu, že můžou klidně vyřadit Liverpool. Neříkám, že mají lepší tým, ale můžou je vyřadit. V momentě, kdy budou mít takhle poskládaný kádr a nebude to jenom na Ronaldovi, ale furt tam ten Ronaldo bude. Tak já prostě víš co, je to Liga mistrů, je to vyřazovací část a podívej se poslední roky, Ronaldo prostě to tam vždycky ničí. A je to jedno, bylo to i v tom Juventusu, i v tom tragickém Juventusu jsem dal Atletico hat-trickem, víš co. I v tom tragickém Juventusu teďka zase nikdo nehrál, on zabral a dal dva góly Lyonu. Mhm. Takže ten faktor Ronaldo tam prostě hraje obrovskou úlohu. Bez Ronalda bych absolutně nepřemýšlel, že by tu Ligu mistrů mohli vyhrát vůbec jako. Ty vole, kašleš, dostaneš červenou, vole. Otázka, či někoho kúpia, koho kúpia, ako to sadne, aký bude Pirlo, a tak ďalej, za mňa príliš veľa otáznikov, ktoré proste ti ako nedajú šancu ani priestor vyhrať Ligu majstrov. Pretože to, že tam príde nový ľavý krídelník, neznamená, že on bude okamžite skvelý nákup, zvlášť v prípade Juventusu, o tom pochybujem a už sa dostávam do toho, že v ideálnom prípade, ak to sadne, tak tam šanca bude. Ale podľa mňa vytvorí takýto ideálny scénar, že fakt príde ľavý krídelník, bude hrať top, fakt príde stredný záložník, bude hrať top, fakt príde pravý obranca, bude hrať top, Sandro naštartuje sa opäť, bude hrať top, nikto sa kým nezraní zo základu, hlavne z tej ofenzívy, príde Pirlo, neskúsený manažér a že bude top a všetky tie, že by to úplne podľa mňa sadlo, je za mňa šanca fakt veľmi malá a preto vravím, že ja tomu osobne neverím. Že jo, aj keby na tom sa zhodnem. Proste, že OK, keby to fakt nejako ideálne sadlo, tak poviem si OK, ale keď to ideálne sadne, dajme tomu v každom inom týme, tak to vyjde aj na tú Ligu majstrov, ale realita je vždycky iná. No jasne. Určite. Proste, hele, rozhodne přestupový období. Teďka, hele, budu chytřejší po přestupovom období, až sa zavře přestupový období, dáme podcast. Ja poviem, že nasmeruje to.
že povieme si OK, že šanca je tam, ale musí to nejako klapnúť. Hmm. Ale ja by som povedal, že nasmeruje to iba maximálne, ale to, ako bude, aké bude predvádzať výkony pod Pirlom, aký bude ďalší rok Ronaldo, aký bude ďalší rok Dybala, to sú ďalšie otázniky, do toho nejaké zranenia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže určite nejaký smer tomu dá, ale ešte vynášať súdy určite nebudeme môcť. Možno Pirla po 3 mesiacoch odvolajú. No to sa určite ako nestane, ale hele, uvidíme. Já nebyl přestupák, teďka jako nevyřešíme vůbec nic, ale v momentě, kdy nevím, jaký přijdou hráči, tak nemůžu hodnotit, jestli ten tým bude nebo nebude úspěšný. Já jsem absolutně jednoznačně proto, že Sarri je out, s tím naprosto souhlasím, ale další kroky uvidíme. Já sám nevím. Jako jsem povedal, nesouhlasím a spadlo mi sluchatko. OK, a na dnes všetko, máme 11 tém, ale jdeme 2 hodinky. OK. Dneska byly taky delší kecací témy, jsme se trošku rozkecali, no. Hlavně s tím kašlem. Tak... S kým? S tím kašlem. No, tam to byla velká věc. Ty už máš jednu kartu, že jo? Takže si musíš dávat pozor, abys nebyl vykartovaný. Ale nebyl to kašel, jak to bylo podané úmyslný. Tohle byl úmyslný. To nebyl úmyslný, to bylo vražotu. To bylo jasná červená. Máš stopku na příští rozkecáno. Okay. No normálně tak to budeme dávat karty. No to je jedno, hele, končíme dneska, jdem fakt už jako extrémně dlouho, ale takhle vlastně všechny zápasové podcasty pojedeme 2 hodiny, takže si na to zvykáme. Já už jsem si zvykl, takže. Je to tak, kluku. No tak se mějte přesně tak, jak chcete. Čauko. Nazdar.